Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači, zdraví vás Vítek, posloucháte Svobodný vysílač, máme něco kousek po 19. hodině, to znamená, že jsme tu zpátky tady s našimi pravidelnými programy. Zdraví vás, vítáme vás u našeho vysílání a doufejme, že dnešní název pořadu vás přiměl k tomu, abyste si nás pustili a abyste s námi vydrželi až do konce, protože téma dnešního večera bude velmi zajímavé. V současnosti se totiž rozmáhá módní trend neočkovat děti proti virovým epidemiím, na které před více než 100 lety umíralo miliony lidí. Do jaké míry jsou obavy ze současných vakcín oprávněné? Nezneužívají rodiče situace, kdy jsou ostatní děti očkované a proto si mohou dovolit luxus své děti neočkovat? Naše generace je ale stižená mnoha civilizačními chorobami, od zdánlivě absurdních alergií na cokoliv, ADHD, přes poruchy soustředění, celiaký, typy autismu, až po diabetes či atopické ekzémy. Představují extrémní nárůst těchto generačních civilizačních chorob přímý důsledek očkování? Léčení takovýchto nemocí trvá mnohdy celý život a znamená nepřetržitý a obrovský balík peněz pro Big Pharma korporace. Farmaceutická lobby má prý větší moc ochránit si své zájmy než vojensko-průmyslový komplex. Do jaké míry očkování oslabuje imunitu proti ostatním nemocím? Nejenom o tom si budeme povídat s lékařkou doktorkou Ludmilou Elekovou právě dnes u nás na Svobodném vysílači. Paní doktorko, hezký večer. Dobrý večer. Mnozí vás, paní doktorko, obvinují z antipropagace očkování. To je sice takový krásný freudovský přeřek, protože pokud vás viní z antipropagace očkování, tak sami sebe v podstatě staví do pozice nebo označují sami sebe za stoupence propagace očkování. To je takový ten freudovský přeřek. Nicméně, za co vy se sama osobně považujete? Já se především považuji za lékařku. I když někdy mám chuť říkat léčitelku, protože léčím, že jo. Jaroslav Dušek ve svém krásném divadelním představení Čtyři dohody mluví i o medicíně a říká, lékař se jmenuje lékař, protože vás poleká. A lékař, dalo by se říct, je odvozeno od slova lék. Když to léčitel je odvozeno od slova léčit. Takže by možná to stálo i to trošku malé zamyšlení, kdo co dělá, ale formálně jsem lékařka, mám titul MUDr, dokonce červený diplom, atestaci z všeobecného lékařství, takže jsem takový ten obyčejný obvodák, co sedí na obvodě. A je to dobrá pozice, protože tam vám chodí nefiltrovaná populace. Jo, tam jdou lidi doslova, jak se říká, z ulice. Máte pacienty zaregistrované. Mladé, staré, bohaté, chudé, vzdělané, nevzdělané a oni vám tam prostě chodí jako vlastně k prvnímu kontaktu, takže to není přefiltrováno a ten pohled v podstatě, nebo když si člověk všímá, kdo a co mu tam a s čím mu tam chodí, tak vlastně vidí, jak to v té populaci chodí. Lékaři, kteří třeba pracují na intenzivní péči nebo v nějakých specializovaných zařízeních, zase mají jiný pohled, vidí tam jiné věci a můžou mít ten pohled samozřejmě zkreslený, protože moje jedna spolužačka pracuje na lůžkovém ARO oddělení. Takže když u ní skončí klíšťová encefalitída, tak jsou to ty nejtěžší případy, které jsou odkázány na umělé dýchání a v podstatě ochrnutí a tak dále. A samozřejmě, že ona i celá její rodina je proti klíšťové encefalitidě očkovaná, protože to, co tam vidí, je samozřejmě hrůza. Ale ona nevidí, jako, jak je to časté reálně v té reálné populaci. Nevidí následky toho očkování třeba taky a podobně. Takže já ohledně očkování to je asi takto. Když jsem studovala a dostudovala, tak jsem samozřejmě získala takové ty klasické informace, které má u nás každý poučený laik a i lékař, který se o nikdy o nic jiného navíc nezajímal. A sice jakoby informace typu, že díky očkování tady nemáme ty epidemie, děti nám neumírají jako malinké na nějaké nemoci, vlastně se máme všichni krásně a dobře a jsme zdravější. A když je nějaký vedlejší účinek, tak jako nevysloveno bylo, že to je v podstatě ta cena za to, že ty ostatní se mají dobře, taková ta nutná oběť a nebo povolené ztráty. A to je něco, co se stává velmi vzácně, jinými slovy, že blesk udeří vždycky do jiné střechy, ne do té vaší. A žila jsem v tom domnění, byla jsem ráda, že máme povinné očkování, protože že my teda ty zodpovědní občané budeme chráněni před nějakými nezodpovědnými asociály, kteří by nám tady se na to vykašlali a roznášeli nám ty choroby. A to se samozřejmě, tohle jsem měla v hlavě,
dokud teda blesk neudržel naší střechy a nebylo očkování poškozeno ve vlastní dítě. A chvilku trvalo, než mi se mi ty věci poskládaly a pak jsem v podstatě začala být zvědavá. Říkala jsem si, co se vlastně v tom děcku dělo? Jak to, že jsem to nevěděla, jak to, že jsem to neměla rozpoznat, jak to, že mi nedošly některé souvislosti, jak to, že jsem vlastně vůbec nevěděla, co v té vakcíně je, vůbec co se může stát. Já jsem byla úplně jako, fakt, jak se říká, slepá ovce. Jo, je v podstatě to nepolíbený, protože pokud se ho to netýká přímo, tak ano, to vidí v pouze zprostředkovaně abstraktně. Více já jsem věřila, že svým dětem dělám dobře. Moje nejstarší dítě dokonce mělo některé dobrovolné vakcíny navíc. Jsem byla ochotná zaplatit ne úplně malé peníze tehdy. Jo, v roce 90, nevím kolik, 1500 korun za očkování proti žloutence typu A, to bylo jako dneska to dá 7000 v podstatě. Dostávám takový jako různý jako vy, lichotivé názvy, že jsem antivaxer a podobně. Já jsem hlavně zvědavá. Jo? Já jsem zvědavá a já to beru tak, že beru Hippokratovu přísahu vážně. To znamená především neškodit. Chci, aby když tím pacientem něco udělám, byl ten výsledek lepší, než když ke mně přišel. A pokud se má zvažovat riziko versus benefit, tak opravdu to, že musí zvážit a ten benefit musí být jasný. Takže protože se stalo mému dítěti něco, co jsem netušila, že se může stát, pak jsem začala svá homeopatii, ale podstatné je to, že moje námitky vůči očkování nebo ta kritika vůbec nemají s homeopatií nic společného. To jsou všechno prostě oficiální standardní vědě zakotvené jakoby námitky. Tak jsem si začala říkat, co se tam dělá. Začala jsem to studovat, mezi tím se objevil internet, takže člověk se dostal v podstatě k zahraničním zdrojům. No a nestačila jsem se divit. Nestačila jsem se divit, co vlastně to očkování je a pořád jsem si říkala, pak vlastně jsem si položila tu otázku, nebo respektive byla mi položena otázka, jak to, že teda, když se očkuje, ale jenom proti něčemu, nemáme ty epidemie těch nebezpečných nemocí, proti kterým se neočkuje. Proč nemáme epidemie moru, cholery, tyfu, já nevím čeho všeho dalšího, nebo dokonce spály, protože spála byla velký zabiják v 19. století a dneska na to, že to je spála, tak se nikdo nevyděsí. A pozor, ta smrtnost šla hodně dolů dávno, dávno před antibiotiky, takže to nemůže být o penicilínu. Takže si začnete klást otázky, jak to, že máme nemoci, proti kterým jsme nikdy neočkovali, které tady kosily miliony lidí a nikdo se jich nebolí a nikdo před nimi nevaruje a nikdo před nimi nestraší. Jak to, že v některých zemích se proti něčemu očkovalo a v jiných se neočkovalo, ale víceméně ta nemoc mizela podobně. Takže začala jsem se ptát, začala jsem přemýšlet, začaly se rýsovat odpovědi. A když jsem viděla ve své homeopatické praxi ty děti a začala jsem tam vidět ty vzorce, tak nastal určitý okamžik, kdy už jsem prostě nemohla mlčet. A byla jsem naivní, samozřejmě, protože jsem si říkala, tak já teď vlastně upozorním na riziko, třeba si začnou lidi všímat. No samozřejmě reakce byla úplně jiná. A otevřelo mi to oči, ale co mi taky otevřelo oči, bylo to, že jsem viděla, že vlastně ten konvenční doktoři, kteří na mě čtí síru, nemají protiargumenty. Já říkám, očkování způsobuje neurologické poškození, to je fakt, nikdo to nevyvrátil. Způsobuje alergie, je to fakt, nikdo to nevyvrátil. Způsobuje autoimunitu, o tom bylo popsáno mnoho papírů a byly na to konference, je to fakt, nikdo to nevyvrátil. Ta diskuze by se měla vést o tom, jak je to časté a jaký mechanismem, jestli jsou nějaké rizikové podskupiny těch očkovaných, které jsou k tomu náchylnější. Takže já, co říkám, můžu to doložit a nikdo nevyvrátil, co říkám. Byla jsem v přímých diskuzích na přednáškách v televizi i s profesorem Primulou. Nikdo nevyvrátil, že když tohle tvrdím, protože to vyvrátit nelze. Podívejte si na příbalový leták, otevřete si příbalový leták jakékoliv vakcíny a máte to tam, nervové poškození, alergie, autoimunita. A začala jsem si klást otázku, jak vakcíny vlastně fungují. A došla jsem k názoru, který je teda hodně kacířský, ale doufám, že někdy hodně v budoucnu se bude potvrzen, že celý ten koncept je špatně. Takže nemá smysl diskutovat, proti čemu se očkuje. Prostě vždycky riskujete jakýmkoliv očkováním, alergie, autoimunitu, nervové poškození, podle toho, jakou máte genetiku, v jaké jste konkrétní situaci, výživové a tak dále, v jakém jste věku. A každá další vakcína, která bude vyrobená na tomto principu, to znamená, bude chtít tomu organismu spustit stejné procesy tvorbu protilátek, bude mít tyto vedlejší účinky. Tím bychom mohli diskuzi dneska skončit, ale budeme se bavit asi o něčem dál. Já si myslím, že to bude přímo začátek, protože vy jste načala spoustu zajímavých a řadu témat, kterým se postupně budeme věnovat a ke kterým se budeme vracet právě proto, že jsou to velmi zajímavá témata, protože každý organismus lidského těla je jiný, každý má jinou životosprávu, má za sebou nějaké životní útrapy, které ho poznamenaly zdravotně a tak dále. To znamená, že to všechno přispívá k tomu, že na každého ta vakcína působí trošku jinak. My jsme se to bavili, nebo vy jste načala třeba klíšťovou encefalitidu a vakcinaci
právě na klíšťovou encefalitidu. To je právě to, že člověk si musí také zvážit, zda tak často a zda vůbec třeba chodí do lesa a nebo do takových rizikových oblastí, aby vůbec se mu vyplatilo to očkování podstoupit, protože já jsem třeba proti tomu očkovaný byl, ale už 10 nebo možná 12 let jsem nebyl v lese nebo v takovém prostředí, kterém by mě třeba hrozilo zvýšené riziko nakažení klíštětem, touto virovou chorobou, a proto jsem od pokračování té injekce upustil právě. A vůbec to člověku nechybí, musí opravdu zvážit, zda mu to za to stojí. Zvědavý lékař, to je další poznámka, kterou jsem si tady poznačil. Zvědavý lékař, lékař sám o sobě by měl být zvědavý celý život, protože učí se celý život, to znamená, že by měl střebávat další nové, převratné, třeba i inovativní informace ohledně léčby. Ne každý to tak dělá, většinou lékaři asi filtrují informace různé autory knihy, ke kterým se potom vrací, nebo když si potom nějakým způsobem rozvíjí ty svoje teorie a léčebné procesy, praxi a tak dále. Lékař má být sice zvědavý, ale asi na jenom určitý segment těch přijímaných informací. Vy asi v rámci těch různých útoků jste, musíte být asi obouchaná hodně, otřískaná, jak si to taky útok trošku na nervovou soustavu toho lékaře, protože pokud ta druhá protistrana nemá argumenty, tak je to potom velmi obtížné nějakým způsobem vést tu korektní debatu. Lékařka, lékařka, nikdo se toho doufám nelekne, možná se těmto spekulacím vyhneme a budeme používat, že jste doktorka, a ne lékařka nebo lékařka nebo léčitelka a tak dále. Je to asi jedno, jako. To je jenom tak trošku jako vtipně, abych to ukončil. Nicméně vy jste obdržela bludný balvan od Českého klubu skeptiků Sisyfos v roce 2013. Ovšem, v anketě Lékař roku v kategorii praktická lékařka nebo praktický lékař jste zvítězila o 2 roky později v roce 2015 navzdory všem vašim vzteklým odpůrcům, kteří se vás snažili zesměšňovat, tak si vás zvolili samotní pacienti, kteří vás vyslali přímo rovnou na první místo ankety. Bylo to pro vás asi určité zarosti učinění a potvrzení toho, že veřejná profesní dehonestace nevždy funguje. Já si bludného balvanu velmi cením, protože mi to zařazuje do velmi vybrané společnosti. Jo, spolunositeli jsou velmi zajímaví a chytří a vzdělaní lidé, takže rozhodně to nepovažuji za dehonestaci, ale naopak jako ocenění svých kvalit, když bych to řekla tak neskromně. Byl třeba Karel Gott, také bylo značení. Dokonce Česká televize. Vlastní skupinu, za družstvo, no, Česká televize, to mi řekla jedna redaktorka, když jsem natáčela nějaký vstup. Myslím, že zrovna ten vstup k tomu, jak si k udělení té ceny, tak mimo záznam ta redaktorka říkala, že oni taky nafasovali bludný balvan za to, že promítali nebo vysílali nějaký takový jako trošku ezoterický pořad. Jo, ale hlavně, kdo je to klub Sisyfos? To je z hlediska právního klub včelařů, to je prostě občanské sdružení, můžeme se sejít, udělat si partu, dát si, založit si nějaké občanské sdružení zájmové. Jsou to lidi se specifickým způsobem myšlení, v podstatě velmi zkostnatělí, kteří by si možná zasloužili proticenu skamenělý mozek nebo něco takového. Kteří vlastně jakoby tady se cpou někam a jim na můj, pro mě jako nechápu, že jim je jaksi poskytováno tolik sluchu, protože je to skupina několika set lidí, kteří tady jakoby se povyšují na nějakou autoritu, že budou hodnotit něco, čemu vůbec nerozumí. Protože já vám něco řeknu, já jsem jim tehdy odpověděla dopisem, neobtěžovala jsem se tam jí to převzít. Ani jsem jim nepoděkovala, jenom jsem to vzala na vědomí a oznámila jsem jim, že teda je nechápu, protože oni jsou skeptici. A to, co jsem udělala já, že jsem skepticky prozkoumala očkování. Jo? Ano, já v podstatě jste plnila jejich roli. Říkají, že skepticky zkoumají. Já jsem skepticky prozkoumala očkování a zaujala jsem jiný názor, tak já jsem jim řekla, vy byste mě měli nabídnout členství a nevydávat balvan. Takže je to takové zvláštní, protože kdyby si to soudruzi Sisyfové přečetli, tu moji knihu, a dávali pozor na to, co říkám, a neměli zaslepený oči nějakou prostě blánou pohoršení, že jsem taky homeopatka, nebo že jsem dělala homeopatii a podobně, tak by museli usoudit, že v podstatě splňuju kritéria pro jejich členství, protože jsem skepticky něco rozebrala. Takže jako je to zvláštní. A zajímavý je, že pan profesor nebo doktor Grigar, ten může věřit Boha, nebrání mu to být jako předsedou jejich sdružení, ale když vy věříte v něco jiného, třeba v homopatii, tak jste blázen. Jo, takže je to takové jako, bych řekla, lehce pokrytecké. Já chci říct, já nevedu boj. Jako, protože já prostě poskytuji informace, které vyvažují tu jednostrannou propagandu, která tady roky běží, očkujte se, očkujte se, očkujte se do posledního dechu, je očkování super, super, všechno, žádný kontraindikace neexistují, žádný vedlejší neexistují, vždycky očkujte se, očkujte se, zkuste si přečíst, poslechnout jakoukoliv, já nevím, takovou tu poradu, že jo, do nějaký online poradně, mám se očkovat proti tomu, jistě, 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 čím víc, tím líp. A
Takže jsem si řekla, fajn, tady nemusíme přidávat propagandě, ta tady prší z hůry, jako hustý deští. Takže já jenom říkám, ano, jestli se někdo očkovat, fajn, ale ať ví, že to má i druhou stranu mince a že se může naočkovat, možná se tím vyřeší problém s tou nemocí, ale může si způsobit úplně jiný problém. Úplně jiné problémy, které přijdou za několik let. Ano, nebo i velmi rychle. V zásadě já každému říkám riziko versus benefit. Takže když se chci očkovat proti nějaké nemoci, vy jste nakousli týštěho encefalitidu, měla bych vidět, jaké riziko je. To znamená, kolik lidí se nakazí ročně, s jakými výsledky, jaká je teda pravděpodobnost, že vlezu, když půjdu na výlet, že si odnesu domů klíšťovku. A proti tomu bych měla znát rizika vakcín. Tady narážíme na velký problém, protože nežádoucí účinky jsou obrovsky, obrovsky podhlášené. To netvrdím já, to tvrdí i lidé ze SÚKLu a z dalších podobných regulačních agentur. Odhaduje se podhlášenost 90 až 99%, což znamená, že v praxi je reálně hlášeno maximálně 10% reálně se vzniklých nežádoucích účinků. A můžu vám říct, že důvod je úplně jednoduchý. Představte si pana Nováka, který se nechá naočkovat. Pak mu začne být nějak podivně. Když mluvím podivně, může mít třeba i neurologické příznaky typu ochrnutí, bolesti hlavy, poruchy nějakého čití a tak dále, žádné jakoby, jako jednoduché jakoby neškodné záležitosti, nebo mu propukne nějaká choroba. Půjde k doktorovi a řekne, helejte se, já jsem se tady naočkovala a za pár dní se mi dělo tohle, jako nemohlo by to souviset. Tak můžu vám říct, že možná, když odečteme nějaký zlomek promile, tak doktor řekne, prosím vás, očkování takovýhle vedlejší účinky nemá, to rozhodně ne, to je náhoda, nebo máte něco jiného. Takže se to ani nezapíše do papíru, doktorovi to vyšumí z hlavy, pan Novák uvěří panu doktorovi, že to není a pak bude běhat od čerta k ďáblu, respektive od jednoho specialisty k druhému a léčit si svou nemoc a registr hlášených nežádoucích účinků je čistý. Rozumíte? Když jsem položila některým z těch specialistů nebo těch profesorů, říká, jak se dostane nově vzniklý, třeba nějaký nový, úplně nový nežádoucí účinek, který třeba nějaká nová vakcína má, do systému. Jak se to tam dostane, že to dělá toto? Nikdo mi nebyl schopný odpovědět, protože SÚKL přece nechce, aby se hlásily známé vedlejší účinky, když je známe, co bychom je hlásili, no možná by nás mohlo zajímat jejich počet. A ty, co jsou neznámé, jsou odmítnuty, protože nejsou v seznamu známých. Hlava 22. Jo? Ano, takže to je geniální způsob, jak máte bezpečné vakcíny. A já si docela kladu za zásluhu, že než jsem začala kritizovat to dětské očkování a začala jsem jako uvádět, co to může způsobit, tak bylo ročně hlášeno 40 reakcí na hexavakcínu. Těch hexavakcín se za rok napíchalo zhruba 400 tisíc a bylo hlášeno 40, slovy 40 nežádoucích účinků. Takže se pan profesor Primula a ostatní byli v prsa, jak máme úžasné bezpečné vakcíny a všechno to jsou výplody nějakého chorého mozku. Ale po několika letech nejen mé aktivity, nechci si přisluhovat přijímat všechny zásluhy, bylo tady mnoho lidí, kteří dělali to tež, se to zvedlo postupně asi na něco přes tisícovku. Takže během pár let, to znamená, buď teda se vakcíny staly o nějak strašlivě nebezpečnými, takže to násobně stoupalo z roku na rok, anebo teda na tom starém systému bylo něco zásadně špatně. A dostal se tam nový vedlejší účinek a to je narušení vývoje kojenců. Takže už to tam je a už je to tam zmiňováno. Jo? Jinými slovy, je třeba, aby lidi znali vedlejší účinky, aby je hlásili, můžou je hlásit sami, aby se nenechali odbít tím, že doktor řekne, že to není možné. Pokud doktor řekne, tak dokažte mi to, doktore, že to není možné. Na základě čeho to tvrdíte? Jaké testy uděláte? Podle čeho to vyhodnocujete? To je totální cochcárna, pardon, že to takhle řeknu. Já jako přijde pacient řekne, já si myslím, že mám vedlejší účinek a je to jenom na mým světonázoru, na mým názoru na to, na mý ochotě to uznat nebo neochotě to uznat, jestli řeknu ano, máte nebo ne, nemáte. Ale nemám jediný test, nemám žádný test krevní, jakýkoliv, abych mohla se 100% jistotou říct, že to je nebo není. Proto je to v zákoně o ochraně veřejného zdraví napsáno tak, že lékař má povinnost, opakuji povinnost, hlásit jakoukoliv neobvyklou reakci na vakcinaci. Není tam ani slovo o tom, že by měl posuzovat kauzalitu, čili příčinou souvislost. Stane se něco, co je neobvyklé, obvyklá je otok a mírná teplota, to je maximum, co je obvyklé. Všechno, co je neobvyklé v časové souvislosti vzniklé, se má hlásit. Právě proto, aby se ty data někde sbírali a aby v tom někdo uviděl vzorec. Jo? Ten praktický lékař nemá šanci zjistit kauzalitu. Je vysoce nepravděpodobné, že by mu tam prošlo ordinací tolik pacientů s jedním vedlejším účinkem v nějakou dostatečně krátkou časový úsek, aby mu ho to trklo. Ano, když je špatná šarže, tak se dějou věci, ale jinak ne. Jo? Takže
Asi tak toto je. Jo? Prostě musí se to hlásit. Bohužel v realitě se to nehlásí a někdy se to zapíše, taky se to nenahlásí a pak to vypadá, že je všechno v pořádku. Všechno takže v pořádku, já neříkám, že kdyby se někdo dělal analýzu, že by se dobře, tak já se naočkuju proti klíšťovce, máme tolik a tolik případů ročně, tak se pojďme podívat na data SÚKLu, kolik je tam vedlejších účinků a najde tam třeba 50. Tak by měl vzít úvahu, že jich je nejméně 500. Jo? Co se týče právě té povinnosti lékařů hlásit vedlejší příznaky v rámci vakcinace. Myslíte, že je důležité třeba sledovat, pokud člověk chce své děti, anebo i sám sebe přesto všechno nechat očkovat proti jakékoliv infekci nebo virovému onemocnění, že je důležité sledovat, kdo tu vakcínu vyrobil, jestli jsou to ti profláklí farmaceuti typu, já nevím, Pfizer, Merck, GlaxoSmithKline třeba a podobné big pharma korporace. Můžou vůbec lidé požádat doktora, aby jim ukázal tu krabičku té vakcíny, aby se do toho nezačali příliš vrtat, protože na té krabičce mohou být napsané určité některé, alespoň vedlejší příznaky. Na krabičce to není, to v příbalovém letáku a ten visí na internetu. Takže každý si dneska může otevřít internet, zadá si název vakcíny příbalový leták a má to tam. Může se zadat i SPC a může se podívat na to, co dostane k dispozici doktora farmaceut. Takže jako říkat, že ona mi nedala doktorka příbalový leták, to je absurdní argument. Ale musí znát toho výrobce, který tu vakcínu vyrobil. Doktorka tam přijde třeba se stříkám přijde rovnou to s tou infekcí. Ta vakcína je jedinečná, takže máte název vakcíny, víte, kdo to vyrobil. Prosím vás, on nikdo jiný než ty velké farmaceutické firmy vakcíny nevyrábí. Takže v mnoha případech není na výběr. Máte jednu, dvě maximálně. Tady není jako možnost volby. Takže to nemá, to je prostě otázka, která jako nemá smysl, protože vy si nemůžete říct, a já nechci od tohohle výrobce, chci od někoho jiného. Druhá věc je úhrada od pojišťovny, protože pokud jde o to povinné nebo dobrovolné, ale hrazené očkování, tam je výslovně řečeno, jaká vakcína to může být. A tu pojišťovna platí, jinou ne. Takže když by si ten někdo si vymýšlel, že tuhle nechci, chci jinou, tak ji možná bude muset zaplatit. Jo, tak není to moc, jsou to řádově tisícovka max, některé jsou trošku dražší, takže to není něco, co by člověka zrujnovalo, ale už to může zasáhnout ten rozpočet, už je to nepříjemné. Jo, ale to volba vakcíny v podstatě není možná. A říkám, příbalové letáky jsou na internetu. Naším hostem je lékařka nebo léčitelka, doktorka Ludmila Eleková, která je hostem u nás na Svobodném vysílači. Povídáme si o očkování a o věcech, které s tím bezprostředně souvisejí. Po písničce se podíváme na děti, povíme si, jaké jsou ty hlavní průvodní jevy očkování u dětí, se kterými se setkáváme, aniž bychom si to třeba uvědomovali bezprostředně po očkování, vedlejší příznaky a potom i v následujících letech. Hezký večer. Doktorka Ludmila Eleková je hostem u nás na Svobodném vysílači. Posloucháte Svobodný vysílač, od mikrofonu vás zdraví Vítek a my si povídáme o očkování. Když tady začneme od dětí, jak jsme načali před písničkou, a jaké jsou ty hlavní průvodní jevy očkování, se kterými se setkáváme, aniž bychom si to třeba uvědomovali, myslím, bezprostředně po aplikaci té hexavakcíny například, potom jaké to může mít důsledky v dlouhodobějších letech? Když se v podstatě dneska běžná maminka zeptá běžného pediatra, co se po tom očkování může stát, tak obvykle dostane informaci, že to může být oteklé a červené to místo v pichu a že může být nějakou trošku teplůtku to dítě. Jo. Hotovo. Nedostane varování, že by mohlo mít nějakou vážnější jako reakci a prostě otok a teplůtka. Takže když budete, já nevím, nějaká opravdu laická maminka bez nějakého biologického vzdělání, která tomu doktorovi opravdu jako důvěřuje a nikdy ho jí nenapadlo se zpochybňovat nebo ověřovat ty informace, přijde domů, dítě bude mít třeba teplůtku a to a bude křičet, bude plakat, bude neutěšitelně plakat, bude řvát jako tur. A tak si bude říkat, asi ho bolí ta nožička. Jo, bude ho chovat, prosbě noc. A pak to odezní a dobrý. Už to je patologická reakce. Nebo ta teplota bude hodně vysoká. Jako zažila jsem případ, kdy matka celá vyděšená volala, že dítě má 40, doktorka řekla, to je normální. Přitom SÚKL chce, aby se hlásila teplota na 38,5, trvající déle než 3 hodiny. Ne 3 dny, pardon, než 3 dny. Jo? Asi tak. Takže doktoři odmávnou spoustu věcí, které jsou v seznamu reakcí k podléhající hlášení. A pak jde o to, že to dítě se změní. A někdo má štěstí, odezní to a dítě je v pořádku, ale může se zdát, že dítě je mrzutější, hůř usíná. Jo, už to není ono. Je prostě takový ufňukaný. Nesměje se tolik, nebo dokonce přestane i něco dělat. Takže třeba už to vypadalo, že se otočí na bříško, a další dva měsíce leží na zádech a o otáčení nejví zájem. Nebo se méně usmívá, dokonce, že méně kouká do očí, nebo odmítá pít, nebo málo pije, nebo něco. A bohužel, když se tyto, což jsou jenom příznaky poškození mozku, když matka přijde s tímhle, že od toho očkování, ona si to většinou nespojí. Já jsem si to nespojila. Takže vlastně přijde s tím, že Pepíček blbě pije, že Pepíček, já nevím co.
No a doktorka začne říkat, no tak asi nemáte mlíko, ona bude mít prsa nalitý na prasknutí a nemá mlíko, že jo, a podobně. Nebo si začnou vymýšlet nějaký, že rostou zuby a nevím co všecko, jako ta fantazie bezbřehá. A opravdu jsou zlomky nebo jednotky doktorů, kteří jsou, si dají dvě a dvě dohromady a ještě navíc, aby to nahlásili. Někdy to odezní, že to trvá třeba týden, dva, tři. Bohužel to někdy neodezní úplně. Dala se další vakcína, dějou se horší věci. No a u kojenců to obvykle postihne ten pohyb, že se zarazí vlastně ten, nebo opozdí ten pohybový vývoj, ale opozdí se i řeč. Takže když se ptám, kdy přesně dítě začalo broukat, kdy přesně začalo žvatla, kdy přesně začalo mluvit, a uvědomte si, že ty vývojové milníky platí pro živočišný druh, jako homo sapiens sapiens. Takže dítě je-li zdravé, nic mu v tom nebrání, dělá ty milníky v těch měsících nebo letech, jak je určeno. Jenom vás přeruším, totiž ono se říká, že děti začínají později mluvit nebo mluvit v pozdějším věku právě, protože jim rodiče málo čtou, že se dívají nám na mobily, že hrají hry, v podstatě takové ty jednoduché, a že v podstatě snaží se propagandisticky to určit právě na to, nebo na cokoliv jiného, líný, než kromě vakcín. Jo, nebo tak že jsou kluci líní mluvit. No tak já vám něco řeknu. Já už mám dospělé syny a je, nevím, co je v těch dnešních vakcínách, protože můj syn dostal vlastně ještě ty staré, tu Aditeperu, co jsme dostali všichni, v podstatě se to očkovalo až do nějakého roku 2000, furt stejně, nebo stejnými vakcínami. Takže on dostal úplně stejnou vakcínu, jako my všichni ostatní. Ten očkovací kalendář byl trošku bohatší, až později, jako se tam už byl Priorix a takové, nebo Priorix MMR v jiné verzi, ale ta základní očkování v tom kojeneckém věku bylo totéž. Dostali tuberkulózu ve 3-4-5 měsících, nebo tak nějak dostali to DTP, Aditeperu. To byla furt ta stará socialistická vakcína. Přesto, že měla reakci, tak je zajímavý, že tyto staré vakcíny nenarušovaly tolik vývoj a vývoj řeči jako dneska ty hexy. V podstatě, já si vzpomínám, že bavíme se o době 20 let zpátky, 25 let zpátky, že všechny děti ve dvou letech říkali věty. Pamatuju si, jak jsme si se sousedkou hlídali děti, vzájemně měli jsme stejně staré děti a s těmi dvouletými špunty ještě s plínkama jsme se bez problémů domluvili na tom, co chtějí jíst, jestli něco nepotřebují. Mluvili v rozvitých větách. Oba mý synové v 21 měsících, čili v roce a 3/4, říkali věto typu jako mami půjdeme ven, bagr nabírá písek, proč já nevím, pejsek štěká, mami dej mi chleba, takhle. Mně to nepřišlo jako nic mimořádného, protože takhle mluvili všechny děti okolo. Nepamatuju si z té doby, jak člověk chodil na pískoviště, bavil se s ostatními matkami, že by někdo řekl, hele, on mi nemluví. Všechny děti mluvili v roce, začaly říkat slova, přidávali pomalu slovo denně, takže já mám u svých synů popsaný takovou tu knihu Naše děťátko a mám tam u obou z nich v podstatě popsanou celou stránku A4 drobným písmem jejich aktivní slovní zásoby. Jako samozřejmě šlapali si na jazyk, říkali třeba týtelko místo světílko, ale pojmenovali světlo. Bylo jako opravdu, mně to nepřišlo mimořádné. A věnovala jsem si jim přiměřeně, ne nějak extrémně. Neměli žádnou prenatální angličtinu, takovýhle věci. Prostě jsme si povídali, ale taky se mi nechala to. A vemte si, že mluvili jsme takhle my taky. Jako já jsem ještě generace, co chodila v roce do jeslí, tam se s váma nikdo nebavil. Jako děti měly by vidět a neslyšet, naše matky měly doma druhou směnu, nikdo se s dětma slušně řečeno neto. Jo? Takže to, že se rodiče, já mám někdy pocit, že jsem byla úplně krkavčí matka, když vidím, co ty dnešní matky s těmi dětmi dělají. Ale tam to bylo, prostě když je dítě zdravé, tak to prostě vstřebává, stačí, že se kolem něj mluví. Jo? To nemusíte vložně učit, on vám najednou řekl slovo, který z toho aktivně neučil, prostě ho odposlechlo a něco pojmenovalo. Takže tohle je biologická norma a to zase neříkám, to já. Já mám někde v počítači milníky Americké pediatrické asociace, kde je uvedeno, že dvouleté dítě má mít 100 až 200 slov aktivní slovní zásoby. To když dneska těm matkám řeknu, tak vykulej oči a myslí si, že když má Pepíček 20-30 slov ve dvou letech, že to je OK. Není. Jo? A zažila jsem dokonce holčičku s takovým, dalo by se říct, vývojovou dysfází. 3 roky jí byly. A přišli vlastně po 3leté prohlídce a ona vlastně vůbec nemluvila, dělala nějaký zvuk jako a tak. Jo. A když jsem se ptala, co na to pediatra ve 3 letech, že děťátko nemluví a byly tam nějaký samozřejmě další jako projevy té dysfázie, tak prý je to v pohodě, ve školce se rozmluví. Tady považuji za naprosto teda příšerné, já nevím, jaký výraz použít, já jsem říct ostudné, možná to je, co bohužel těm kolegům pediatrům projde pod nosem. Oni nejsou schopni vidět, jako já nejsem ani pediatr, ani neurolog, ale vím, jak má vypadat zdravý dítě. A už jenom, když je člověk vidí ty děti, podívá se jim do očí, tak vidíte, že je něco zásadně špatně. A když se pak ptáte těch rodičů na ten vývoj a to, co to dítě umí, tak je jasný, že to je něco špatně. Ale já mám pocit, že tady možná se změnila ta vnímavost, protože když bude mít ten pediatr, já nevím, vysoký procento své klientely takhle trošku jakoby
se říká hezky česky, štrejchnuté. Ano, tak už se na to zvykne a považuje za normu. Jo, a spíš se bude divit, když se někdo vyvíjí normálně. Takže ano, neočkované děti se vyvíjejí lépe. Neočkované děti jsou zdravější, neočkované děti mají podstatně méně neurologických poruch. Na to jsou dělány nějaké studie, které samozřejmě nejsou potom tamhle v hlavních zprávách, protože to někomu nehodí do krámu. Ale pokud rodič uvažuje, jestli své dítě očkovat nebo neočkovat, tak by si měl trochu poodstoupit od těch chorob a zeptat se, chci, aby bylo maximálně možně zdravé? Jako z hlediska chronického zdraví chci zdravé dítě, aby se mi dobře vyvíjelo, nemělo alergie, poruchy pozornosti a tak dále, tak se musím podívat na celkový zdravotní stav očkovaných versus neočkovaných. A mně přišlo pozoruhodné, že státy, neříkám náš stát, ale všechny ty vlády, které od svých lidí ve formě daní nebo zdravotního pojištění berou peníze, za které se potom platí vakcíny a očkování jako takové, za celou tu dobu od těch 50. let, kdy se s tím začalo, neudělali oficiální dostatečně velkou relevantní studii, kde by porovnali neočkovanou versus očkovanou populaci dětí z hlediska celkového zdraví. To znamená, kolik čerpají zdravotní péče, jaký je počet hospitalizací, jaký je výskyt těch různých nemocí, aby mohli říct lidem. Tahle diskuze o tom, co já říkám, by bylo úplně by utichla by jakákoliv diskuze. Kdyby stát řekl, OK, my tady máme data od zdravotních pojišťoven, který sbírají ty data, že jo, komu co vyplatili, že když dítě očkujete, prospějete jeho celkovému zdraví. Všichni by sklapli a šli by očkovat, protože by věděli, že statisticky šance na zdraví svých dětí zvyšují. Takže otázka zní, proč se ta studie neudělala? Přestože data jsou. Stačí vzít data zdravotních pojišťoven a zpracovat to statisticky. Nic víc to nepotřebuje. Nepotřebujete tady, jo, když člověk kladl tu otázku, tak se dozvěděl, že je neetické děti neočkovat, protože je ohrožujete. Takže ono je etické je očkovat, aniž víte, jestli jim to ve skutečnosti prospívá. A je neetické, já říkám, ale jaká tady nebudete nikoho obídat o očkování. Vy vezmete děti, které už nejsou očkovaní a nebudou očkovaní, protože rodiče je očkovat prostě nebudou. Tady existuje dostatečně velká subpopulace v celé Evropě neočkovaných dětí. Jsou jich možná 100 000. 10 000 určitě. Proti tomu vemte děti očkované, řádně, přesně podle kalendáře v těch datech, jak se doporučuje, s podobnou vlastně jinou historií, to znamená case to case study, jak se tehdy zjišťovalo, jestli kouření škodí zdraví. Aha. A budete mít jasná čísla, co je tady složitýho. Tento typ studií se běžně dělá. Takže jako když začnete přemýšlet o tom, proč ten stát nedoloží jeden jediný hlavní důkaz, protože jako matka bych se měla zajímat ne o to, jestli moje dítě dostane černý kašel nebo tohle. Měla bych se ptát, jestli to, jak k němu budu přistupovat, k jeho zdraví, včetně očkování nebo neočkování, zlepší jeho šance na zdravý život. A jako zvýší šanci na přežití a zvýší šanci na zdraví. Nemůžete koukat jako do díry a na jednu nemoc. Musíte to zjistit z širšího kontextu. Protože pokud očkování proti nějaké nemoci znamená, že třeba tu nemoc nedostanu, což taky není úplně jisté, ale dejme tomu, že si snížím riziko významně, ale vyměním to za to, že se mi významně zvýší riziko něčeho jiného, třeba astmatu, na to se taky umírá, jo? Nebo poškodím nervový vývoj, to znamená celá budoucnost dítěte je v háji, tak jako už to nevypadá tak černobíle. Takže já tady možná mluvím jako taková ta Kassandra, co říká pozor, pozor, ale jenom proto, že ta druhá strana tento svůj úkol nesplnila, aby to dělala rovnoměrně. Ono v podstatě vy se tady našla docela zajímavou záležitost ohledně rozdílnosti vakcín před listopadem 1989, respektive před tím rokem 2000, kdy ti noví mileniálové v podstatě opožděně mluví, tak ve 3 a 4 letech mají tu slovní zásobu, kterou dříve měli děti třeba ve 2 letech a tak dále. Prostě ten vývoj je opožděný ne proto, že rodiče málo čtou dětem, nebo že se jim nevěnují, ale právě evidentně zjišťujeme, že je to právě těmi vakcínami, které opožďují vývoj toho dítěte, až se jedná o rejstřík. No, v podstatě slyšíte, pozorujete třeba děti, které se pohybují v tramvaje, v autobuse, v MHD, v dopravních prostředcích a vidíte v podstatě, jak se projevují. To jsou různé skřeky, pazvuky, prostě ani souvislou větu pomalu ani si neříkají, myslím, ty děti, já nevím, 3, 4, 5 let, jo, jak spolu komunikují, tak to prostě vidíte, jakým způsobem nonverbálně spolu komunikují místo toho, aniž by třeba sdělovali si nějaké souvislé věty nebo něco takového. Nemyslím, aby nějak intelektuálně rozvíjeli nějaké filozofické otázky, jo, ale prostě vidíte i, jakým způsobem vyjadřovací prostředky používají, jak skládají ty slova, prostě je to fakt, co říkáte, ale já bych se chtěl zaměřit na docela zajímavou věc, kterou jste tady načala. V čem se vlastně liší ty vakcíny dřívějšího typu, ty socialistické vakcíny takzvané a dnes? Protože když si to povídáme třeba o těch takzvaných nosičích kariérech, které do buňky nesou oslabenou formu toho agresivního viru, na který si má lidské tělo vybudovat imunitu a ne vždy se právě podaří zničit ten nosič u těch moderních vakcín a ten
virus z něj, z toho nosiče, se začne množit a prostě je průšvih, zatímco ty dřívější vakcíny, pokud to teda správně chápu já, jo, byly rozdělené půl na půl, kdy část těch vzorkových virů byla zeslabená a část aktivní. Ale těch virů nebyl dostatečný počet, aby se dokázaly rozmnožit dříve, než ta druhá polovina těch neaktivních virů vytvoří imunitní odezvu, takzvanou našeho organismu. A to je vlastně ten zásadní rozdíl mezi těmi dřívějšími, takzvanými socialistickými vakcínami, bez nosičů, řekněme bez těch carrierů, a současnými Big Pharma vakcínami s těmi nosiči. Chápu to tak správně? Je to ten zásadní rozdíl? Ne, ono to je takhle. Vlastně ty moderní vakcíny, ty, co se jako vpichují, ty se začaly tak jako postupně vyvíjet někdy v 20. letech minulého století. A první byly, myslím, zášky, tetanus, tuberkulóza postupně, teď vám neřeknu přesně, jak to bylo, ale jako nebylo jich moc a zkoušely se jiné, které jako nedopadly. A šlo o to, že v zásadě to bylo takové, že se prostě vzala ta bakterie nebo ten virus a jakoby se to usmrtilo nebo oslabilo, smíchalo se to s něčím, aby to vydrželo v nějakém roztoku a zkoušelo se to vpichovat. Takže problém byl v tom, že ta výroba byla taková trochu na koleně, takže se mohly lišit jakoby obsah těch aktivních látek v různých šaržích a občas byly takové docela bouřlivé reakce nebo velmi jakoby problematické, včetně třeba kontaminace, takže lidi dostali sepsy a umřeli. Takže se tam začaly přidávat konzervanty, to byl ten rtuť. Jako kdo, který jako chorý mozek tam dal rtuť, ví pánbu, ale v podstatě ten tymerosal se vlastně používal jako konzervant. Ten se dneska už nedává, protože vlastně ty vakcíny dneska jsou všechny jednodávkové. Jo, možná výjimečně by byly nějaký více dávkové. Dřív to bylo tak, že doktor dostal flaštičku, kde bylo 10 dávek, takže sestra pozvala 10 dětí, aby to využila a natahovala do stříkačky a postupně napíchala. Dneska prostě to máte jednodávkový balení, prostě pro jedno použití pro jednoho člověka, takže tam vlastně není potřeba dávat ten konzervant, protože se to udrží ta sterilita tím, že se do toho nestrká ta jehla a to. Ale pak vlastně se, aby se omezily ty extrémní reakce akutní, tak někdo přišel na to, že když se vlastně ubere těch virů a bakterií, vlastně tehdy byly vakcíny jenom bakteriální virové, přišly až později. Ano. Těch bakterií, tak a přidá se k tomu hliník, respektive hydroxyhlinitý nebo fosforečná hlinitý, tak vlastně ten hliník má schopnost stimulovat ten imunitní systém a vlastně stačí hodně málo toho antigenu, aby se dosáhlo dlouhodobé a intenzivní reakce. Vtipné je to, že když se ten hliník začal do vakcín přidávat, právě aby se dalo nějak homogenizovat ta výroba, zlevnit taky ta výroba a vlastně standardizovat, tak se vlastně vůbec nevědělo, jak to dělá. Jaký je mechanismus účinku? A dokonce se tvrdilo, že se do toho přidal, protože je biologicky inertní, čili netečný. Tak já teda nevím, ale prostě z logiky věci vyplývá, že když něco přidám do vakcíny, abych zajistila účinek té vakcíny, to těžko bude nějaká inertní látka. Protože když bude inertní, tak tam nepotřebuje být. Rozumíte? Jo? Nedává to smysl, ale to je prostě oficiální jako vysvětlení, že protože byla inertní látka, neměla v lidském organismu žádnou známou funkci, no tak se tam dala. Takže nikdo neví, jako jak to vzniklo. To je prostě příliš dávná historie, ale dalo se to tam, zjistilo se, že to funguje. A vlastně od těch 20. let je hliník byl jediným adjuvantem ve vakcínách dlouhou, dlouhou dobu. Pokud jde o ty viry, rozlišují se vakcíny buď jako živé, oslabené nebo takzvaně mrtvé. No, pomeňme to, že virus není živý, ale takže těžko ho zabít, ale v zásadě to bralo tak, že buď je to úplně tak inaktivováno, že to není schopno se množit, anebo to je jenom oslabené, ale je schopné se to množit. Třeba vakcína proti dětské obrně. Ta na tu lžičku, pamatujete, jak jsme si šli s kostkou cukru v třídě na očkování, tak to bylo jedno z mála očkování, které mělo logiku. Protože obrnu přenáší enterovirus. Virus, který se šíří vlastně z kontaminované vody ze stolicí do úst, prostě tímhle způsobem. Takže mělo logiku očkovat ten trávicí trakt, to znamená ten oslabený virus dát do trávicího traktu, aby si vlastně to tělo vytvořilo tu obranu na té linii, kde ji má vytvářet a kde vlastně vlastně to reálně funguje. Problém byl v tom, že stejně jako nemoc, naprostá většina lidí si to tak jako zvládla na těch sliznicích. Výhodu to mělo i to, že vlastně potom ten virus vylučovali do stolice a do kanalizace, takže se tak jako průběžně navočkovala celá populace. Hezky opravdu vytlačil ten divoký virus, se třeba
tam, kde se očkoval proti obrně, vytlačil z ekosystému. A ty lidi byli opravdu reálně imunní a dobře imunní. Problém byl v tom, že samozřejmě občas máte nějaký slabší kusy, který vlastně mají tu bariéru na tom střevě nějakým způsobem narušenou, takže se ten virus mohl dostat dovnitř a mohl způsobit opravdu vakcinační obrnu. Jo? Čili člověk mu vochnul po vakcíně, stejně jako po té nemoci divoké. A byly popsány takové případy. Jo, dokonce nám přímo, když jsem chodila na infekční kliniku jako v rámci jakoby výuky, tak nám tam říkali o případu, kdy nějaký tatínek, který byl hodně na montážích, takže se jako nevyskytoval tak nějak kolem těch dětí, aby se tak jako promořil, se pak nějak vrátil a zrovna jeho dítě bylo na očkování, on jak mu měnil plínky, tak se nakazil a psat i ochrnul, jako pak se z toho dostal, ale skončil tam u nich na klinice. Takže to jsou rozhodně jako ten žádný antivax propaganda, to je fakt. I ostatní vakcíny se, jo, takže takhle, ale ty, co se vpichují, to jsou v podstatě, no, žlutá zimnice živá, nevím, jestli ještě nějaký, ale takto. Ty živé vakcíny, živé virové nepotřebují adjuvant, protože to je takové jako do jisté míry přirozenější stimulace, imunitní systém se vyprovokuje. Takže ten hliník je tam proto, že tam být musí. Kdyby tam nebyl, nebo tam nebude jiná látka, která působí podobně, tak ten organismus nad tím jako v vozovkách pokrčí rameny, zlikviduje to jako nějakou špínu a hotovo. Ale ten hliník tam byl vždycky. Jo, ten našel skoro 100 let. V čem se to lišilo? Lišilo se to možná v tom, že těch antigenů, respektive těch nemocí, proti kterým se očkovali jsme my, to znamená lidi narození do roku 70 nebo 80, jich bylo celkově méně. A dost se to oddělovalo. Jako striktně se oddělovalo to, že když očkujete proti bakteriím, tak si ty viry dáte hezky od toho. U tuberkulózy se pečlivě oddělovala jiné vakcinace, a to tak, že vás vyhodili z té kalmitizační stanice. Pokud se tam přišel, ukázal očkovací průkaz a neměl se dodržený ten odstup, tak vás poslali domů. Protože věděli, že když se to tam smíchá, tak z toho vznikají docela jako problémy. A takový ten první problém nastal vlastně začátkem 70. let, se začalo očkovat proti spalničkám, ale samostatně proti spalničkám, příušnice a zarděnky ty děcka mohly ještě mít. A v 80. letech se postupně začalo očkovat proti zarděnkám a příušnicím. Z kraje to bylo částečně odděleno a v 90. letech se to zkombinovalo do té MMR vakcíny. A myslím si, že tehdy začaly trošku jako se stoupat procento dětí, co to úplně nedali, ty tři živé viry dohromady. Ale pořád to ještě šlo. A v roce 2000 byla první základní změna v tom základním kojeneckém očkování, kdy se k tomu DTP, k té kombinaci, což je zášky, tetanus, černý kašel, to byla ta stará aldytepera, přidal Haemophilus influenzae, čili čtvrtá bakterie, a žloutenka typu B a první virus. A tehdy se začalo jakoby se skokově zvedlo za prvé ty děti. Reagovali jinak. Tam došlo takové zajímavé věci. Já jsem potom někde četla článek, ale to bylo dávno, dávno předtím, než jsem si myslela, než jsem tušila, že budu se k tomu vyjadřovat, takže jsem se ho neschovala. Byl to nějaký takový ten přehledový časopis pro praktické lékaře, kde psali, že když se tohle začalo očkovat, tak se začalo dít to, že těm dětem se po tom prvním očkování začaly jako znovu aktivovat vlastně to místo v pichu proti tuberkulóze. Takže to dítě bylo naočkované v porodnici proti tuberkulóze, proběhla tam nějaká reakce, to bylo, ta jizvička byla zhojená, pak ve 3 měsících dostali tuhletu 5 kombinaci a bum, a jim se otevřela ta tuberkulóza, začala hnisat. A pozor, to nešlo o nějaký malý procenta, to šlo o možná 20-30% dětí. Opravdu to bylo masivní. A ten článek už tehdy mě zarazil tím, že v podstatě řekl, žádná diskuze o tom, jaký by mohl být podklad imunologický, co se stalo s tou imunitou jinak, že najednou po 30 až 40 letech očkování hladce běžícího, kdy dáte tuberu v porodnici a DTP potom a nic takového se nedělo, změníte očkovací kalendář, přihodíte tam další bakterie a virus a najednou se ty děti reagují imunitně jinak. Nulová diskuze o tom proběhla, aspoň se mi nezaznamenala, že by se někdo zamastil a řekl, tak pozor, nám se tady děje něco s tou populací, co jsme nečekali. Musíme se na to podívat. Jediný výstup z toho článku bylo, že se musí to očkování odložit, až je ta chránička opravdu, ale opravdu zhojená. A tehdy se začalo být trošku vyšší počet těch autistů. No a potom nebo obecně těch poškozených mozků. A v roce 2007 začala pojišťovna hradit Hexa vakcínu. Ona byla dostupná asi 2-3 roky zpátky, ale rodiče si ji museli zaplatit. Do té doby se píchalo prostě tahle kombinace a obrna se dávala pořád na lžičku. A v roce 2007 byla schválená Hexa vakcína, jako by standardní, státem hrazená, nebo teda pojišťovnou. Takže to dítě dostávají najednou zášky, tetanus, černý kašel, což jsou v podstatě takhle, záškrt a tetanus, v té vakcíně jenom toxín. Jo? To jsou vlastně toxoidové vakcíny, čili imunizuje se proti toxínu,
té bakterie, ne proti bakterii samotné. Pak je tam černý kašel a hemofilus, což je očkování proti bakteriím. A pak jsou tam dva viry, obrna a hepatitis B. Takže máte mix v jedné injekci, toxín, bakterii a virus. A já si osobně myslím, že to je ten problém, tahle kombinace, že to je novinka v celé očkovací historii, že se tohle dá dohromady nebo najednou, protože dřív se to striktně oddělovalo. Jo. A myslím si, že tohle to udělá něco v tom imunitním systému jinak, protože ty reakce, a v imunitním systému máme a v nervovém systému, protože opravdu to narušení té řeči, to je to vlastně to, když už to dítě má mít jediný poškození toho nervového systému, tak má narušení řeči. Pak se na to nabalují ty další. A vlastně to je něco, co tady nikdy nebylo. A je to opravdu natolik epidemický, že to fakt nemůžete svést na to, že se rodiče dětem nevěnují té blbost, oni se jim věnují. A jo, najednou se nestane ze všech asociálové. To je absurdní. A druhá věc je, máte, že ty dítě třeba začne jakoby mluvit a pak přestane. Jo? Nebo pak má sourozence a ten mluví, takže jako někde je problém. A čili něco se tam děje jinak, já nevím co, protože se nikdo neobtěžoval to zkoumat. Což je taky pozoruhodné, vemte si, že se očkuje systematicky plošně někdy od konce 50. let a dosud nevíme, co přesně se v tom organismu děje, když nastane nějaká patologická reakce, ani nevíme, jaká podskupina dětí je riziková. A to je podle nich vědecká medicína. Kosti se koukají na druhou stranu, nikdo to nechce to vidět. Zajímavé, ano. Jo? No. Místo toho, aby se systematicky vzali ty děti, kteří třeba měli ten neutěšitelný pláč, nebo kteří dostali křeče po tom očkování, nebo cokoliv jiného, aby je někdo zkoumal a hledal, čím se liší od těch, co proběhly standardně. A našli rizikové faktory, aby se ty děti mohly předem kontraindikovat, nebo nějakým způsobem se k tím přistupovalo opatrně. Tak se to prostě tváří jako, že náhoda. Náhoda není nic. A že opravdu jde o to, že jak se začal očkovat Hexa, tak začal stoupat ten počet těch nervových nežádoucích účinků a právě často ty zaražené vývoje a zaražené řeči, což je opravdu novinka. Jo? Dřív to bylo tak, že ty děti třeba plakaly, měly křeče. Jistě, že mám taky, jsem viděla autisty dospělé ve věku mých dětí, kteří vlastně absolvovali stejné očkování a skončili v autismu, ale jako tam mohly být nějaký, jo, tam mohlo být, vždycky byly zranitelné kusy. Vždycky byly, pardon, že říkám kusy, jo, zranitelní jedinci. Vždycky. Ale i můj bratr byl takový. Můj brácha do 4 let nemluvil. To byla taková ta vlaštovička, jo, že byl očkovaný stejně jako já, úplně stejně, kojený byl zhruba stejně krátce jako já, vychovávaný stejně, matka se mu možná věnovala ještě víc, protože pak už žádný dítě neměla. A on byl úplně normální, on nebyl jako autistický, absolutně ne, on byl emočně pořádku, šikovný, jako motorika dobrá, všechno to bylo OK, ale nemluvil. A oni z toho byli tak jako hotoví, protože byli zvyklí, že děti mluví. Já jsem nezavřela pusu a všechny děti mluvily a on se na to pamatuju, on byl mladší o 4 roky. Pamatuju, že mu byli 3 nebo kolik a jenom chodil ukazovat jo? Uh-huh. A když to matka konzultovala s doktorkou, moje matka byla učitelka, takže znala vývoj a bylo to divné, ano. Tak doktorka, která nebyla špatná, chrán pánbu, já jsem k ní potom chodila se svým synem nejstarším, tak říkala, no jo, jako Einstein mluvil taky až v 5 letech, jako no jo, Einstein byl autista, tak dneska víme, že jo. No a pak začal a šel normálně do školy, měl teda potom takovýto ADHD a dyslexii, jo, to tam bylo, ale to bylo jediné, co tam bylo. Řeč byla v pořádku taky, u mýho syna taky, řeč byla, nebyla vůbec opožděná, u něj došlo spíš do těch emocí, vztekání, do takových věcí, ale řeč nebyla vůbec opožděná, vývoj ne, protože možná to by mě trklo, kdyby, zapletám už to nebylo, ale když by tehdy po tom očkování, kdy měl tu patologickou akutní reakci, která mě jako vyděsila, ale furt mi to jako úplně nedocházelo, jak je to možný, tak bych pozorovala nějaký jako neurologický jako defekt, třeba i dočasný, tak by mě to asi trklo. Asi by mi to došlo, že něco je špatně, protože měl staršího bratra, že člověk to, ať chce nebo nechce, porovnává, že jo, ten se v tomhle věku otočil, kdy se otočí, prostě porovnáváte ty děti, hlídáte ty milníky, protože znáte. Ale takže byli vždycky zranitelní jedinci, vždycky. A takže možná nějaká genetika v té naší rodině tam je, já nevím. Ale dneska jich je víc. A může to souviset s jinými faktory, ale myslím si, že ta, jo, a pak ještě byla třetí milník, pardon, se vrátím, v roce 2010 na konci se zrušilo očkování proti tuberkulóze. Já se do dneška pamatuju, jak jsem v té době hodně chodila na nějaké ty antivax stránky, třeba tu Svobodu v očkování, a teď jsem tam koukala, četla jsem na ty příběhy ze života a úplně jsem zírala, kolik matek popisovalo, že těm dětem
strašně hnisela ta tuberkulóza. Že prostě chodili půl roku na čištění abscesů, že otekly uzliny, že jim to museli léčit, prostě, že tam byly plné čekárny na těch klimatizačních stanicích s těmito dětmi. A já jsem si říkala, kde se to vzalo? To jako si nepamatuju, že by někdo měl problém s očkováním proti tuberkulóze. Takže se určitě změnil terén. Změnila se jakoby ten imunitní statut, imunitní stav těch dětí, protože najednou, když se nám objeví v případech, tisících případech, tohle, tak je to něco prostě plošně špatně. To není o těch kusech, o těch jedincích citlivých. Takže opravdu toho bylo hrozně moc a hnisalo to a vlastně se kvůli tomu nemohla očkovat ta hexa. No a doktoři se začali být trošku nervózní, protože ta hexa, to na to strašně lpěli, že jo, aby dítě bylo chráněno. A teď kvůli tuberkulóze a je fakt, že tuberkulózní očkování ročně nějaký dítě vždycky zabilo, protože když se narodíte s těžkým imunodeficitem, tak se o tom v porodnici neví a prostě to odnesete. Tak na konci roku 10 zrušili to očkování, jako plošně. Právě proto, aby mohli dávat tu hexu dřív. No ale co se stalo? Začali to dále, ne že skončili v třetím měsíci, dali to o dvou měsíců a tehdy vlastně začal takovej ten boom těch větších problémů, těch neurologických, kdy děti bochrnuli, byly hadrovitý, měli hypotonie a nevím co všecko. A četla jsem před pár lety někde rozhovor s doktorkou Jitkou Škovránkovou, což je doktorka z očkovacího centra v Motole, která tam jakoby odpovídala na nějaké otázky a ona tam řekla, že vlastně, když se zrušila ta tuberkulóza, tak stoupl počet neurologických jako reakcí po hexavakcíně, takže to netvrdím já. A vlastně jakoby překvapení. A pak řekla, že to je proto, že ta vakcína proti tuberkulóze se vlastně vymyká ostatním a ona je buněčná a stimuluje tu buněčnou TH1 imunitu. Takže vlastně to dítě jakoby mělo větší prostor pro stimulaci té TH2 imunity tou klasickou hexou, tou standardním očkováním. Takže vlastně ten výkyv nebyl tak velký a ty vedlejší účinky nebyly tak velké. Můžete to představit jako houpačku, takovou tu houpačku, co máte jako dvě děti na každém konci, takovou tu kládu uprostřed na ose, kdy když to máte vyrovnané vodorovně, tak máte vyrovnanou buněčnou a protilátkovou imunitu. Teď si představte, že dítě vlevo je ta buněčná a ta tuberkulóza ji hodila trošku nahoru. A ta hexa o nějaký úhel to hodila dolů. Takže to vlastně to bylo jakoby vykompenzováno částečně tou tuberkulózou. A teď si představte, že máte tu houpačku vodorovně a dáte tam jenom tu hexu, takže se vám to dítě vpravo zvedne výš. A ona vlastně řekla, že když se zrušila ta tuberkulóza, tak vlastně docházelo k větší stimulaci TH2 imunity a tím pádem k většímu šanci na to, že vznikne neurologický vedlejší účinek. No a já když jsem na to koukala na ten text, tak jsem jako zůstala úplně, jak se řekne hezky česky, štajf. A říkala jsem si, při vší úctě k paní doktorce, ona si ani vůbec neuvědomuje, co vlastně teď řekla nebo napsala. Ona v podstatě říká, tady se manipuluje s očkovacím kalendářem, aniž někdo domyslí důsledky. Prostě škrtem pera a nikdo se nezamyslel nad tím, že zruší toto očkování, mění imunitní terén, do kterého ta hexa vakcína vstoupí. A pak se divíme, že máme poškozený děti. Jo? To je třeba si uvědomit, že se prostě škrtem pera mění očkovací kalendář, buchy na základě jakých kritérií, ale nikdo se nezamyslí nad tím, jaký to bude mít dopad na imunitu té populace. Protože ten očkovací kalendář se v podstatě budoval desetiletí a jakýmkoliv zásahem, necitým zásahem, hierarchicky velmi citlivý, on tak to v podstatě rozbourá celý ten systém. Vemte si, že se v těch 60. letech se očkovalo tak, že dítě dostalo v porodnici tuberkulózu očkování, pak v tom kojeneckém věku dostalo to DTP, pak se ještě dává nějaká dávka, ta čtvrtá někdy během druhého roku života, pak dostal během prvního, druhého roku života v květnu a v březnu tu obrnu. Tam to záleží na tom, kdy jste se narodil, protože se to očkovalo vždycky v březnu a v květnu, takže dítě narozené třeba na podzim to mělo v půl roce, dítě narozené na jaře to mělo v roce. Jo, ale zhruba řečeno v tom druhém roce života člověk dostal. A do roku 77 se očkoval proti pravým neštovicím, to je taková ta jizva na rameni, jo, co starší z nás mají. A to taky probíhalo někdy v tom, já se pamatuju na nějaký, možná to jsme byli starší, já se pamatuju, jak mi do toho ramene něco tam jako provádějí, takže mi museli být aspoň 4 roky. A pak se 5 letech přeočkovávalo a ve 13 letech se dala jako tetanus a tím to haslo. A tohle běželo v podstatě od nějakých těch 60. 50. 60. let, kdy se to postupně zavedlo, tak tohle běželo vlastně až do roku 72, kdy se přidaly ty spalničky, pak se v roce 77 skončilo s tou pravými neštovicemi, takže jedna ubrala, a pak od 80. let, to šlo relativně pomalu, v 80. letech se přidala teda zarděnky a příušnice, s tím, že zarděnky se nějakou dobu očkovaly jako by ty pubertáci, dívky, pubertální dívky 12-letý nebo 13-letý, který je neměli,
a doočkovávali si mladé ženy, které je neměly, ale to není žádný velký biznis, že jo, doočkovat jenom ty, kdo neměl zarděnky, takže postupně se to hodilo do toho batolecího očkování a od 90. let se očkují teda zarděnky, spalničky, příušnice, vlastně batolata, ale zbytek zůstal pořád stejný. A pak v roce 2000 se k tomu základnímu očkování, tomu DTP, přidala ten hemofil a žloutenka B, takže to jsou dvě věci navíc, a ještě navíc přidaný k něčemu jinému, nepíchaný extra. No a pak to houstlo, že jo. Pak s Hexou přišel Prevenar a Rotaviry a prostě jako, když by si člověk udělal tabulku, já jsem ji udělala pro jednu přednášku, vlastně kde jsem napsala ty roky a měsíce, kdy se to píchá a vlastně napsala jsem názvy nemocí, tak takhle vidíte, jak to houstne. Jo, a teď máte dobrovolné vakcíny, které nebyly, takže když je maminka snaživá, tak může dát k tomu všemu ještě meningokoka, žloutenku a knížku, chřipku, já nevím, co ještě něco, HPV už je dobrovolně povinný v podstatě, jo, takže opravdu... Tak ono to asi stoupá právě díky tomu, že hranice se otevřely po listopadu 89 a je tady mnohem více kultur, civilizací, kteří přijíždějí do České republiky, a to znamená, že ty nemoci se tady potom rozšiřují mnohem více, než třeba před tím listopadem 89, kdy jsme tady měli železnou oponu a přece jenom těch lidí, když tady samozřejmě byli Afričané, byli tady Vietnamci, byli tady Kubánci a tak dále, Arabové. Ale v podstatě těch kultur tady nekřižovalo v takovém krátkém čase tak moc, jako třeba teď. To znamená, že možná byl důvod ještě ne pro zvyšování těch chorob v těch vakcínách. No, to je tak, jako myslíte si, že je třeba očkovat proti plným neštovicím? Třeba... Tak jako měl jste je? No, já jsem je neměl, já v tom mám zmatek, člověku se točí hlava. Takový ty pupínky, svědivý, puchýřky, maminka vás určitě puntíkovala tekutým pudrem. Svědilo ne, to. To myslím, že jsem neměl. A právě se obávám toho, jestli třeba nějaká kultura, která není proočkovaná proti této chorobě, jestli se nemůže zavléct třeba tu chorobu. Jo? Takhle. Ono je spousta nemocí, proti kterým, kdyby teda jako vakcíny... Takhle. Máte spoustu nemocí, proti kterým by bylo možná fajn mít vakcíny, protože tam by to opravdu mohlo něco udělat. A pak máte nemoci, proti kterým teda na to očkování koukáte, jako co to je. Ono se ukazuje, že vyrobit vakcínu na přání není tak jednoduché. Že tady proti malárii se třeba snaží už hrozně dlouho. Nic. Proti jiným nemocem. Nic. Takže ono proti AIDS, jo, se snaží. A tak proti hepatitidě C, která je horší než Bčko, je častější, je to horší nemoc. A tak dále. To je spousta nemocí, kandidáti na vakcínu, kde kdyby se vyrobila nějaká slušná vakcína, tak by to bylo fajn. Ale přesto není, protože to není tak jednoduchý. A naopak, jakoby mně přijde, že oni to prostě zkouší a když se jim podaří nějakou vakcínu vyrobit, tak vyrobí poptávku. A to třeba platí u těch rotavirů. Někdy se dostal nějaký materiály, oni v podstatě vyrobili vakcínu proti rotavirům a pak vytvářeli poptávku. To znamená, najali si PR agenturu a začali dělat normálně kampaň, aby doktoři věděli a začali to brát vážně, aby vytvořili poptávku u těch matek, protože ta vakcína byla placená. Já jsem si říkala, rotaviry, co to, to je jako běžný průjem, jako kde je problém. No a mám naštěstí schovaný svoje starý skripta ze studií z 80. let z infekčních nemocí, tak jsem se tam podívala na to, co se dovím o rotavirech. A tam ty moje skripta jim věnují přesně asi 6 řádků. Ještě dohromady s Norfolkvirem. A píšou, že to je prostě běžný původce průjmu u dětí, že to probíhá takhle pár dní průjem a tím to skončí, naprosto neškodný a že jediný riziko je to v rozvojových zemích, kde to dítě může utrpět dehydrataci, umřít na dehydrataci. Na průjem neumřete jako na tu infekci, umřete na dehydrataci, že nemáte tekutiny. Takže když žijeme v civilizované Evropě, dítě bude mít průjem, nebude všímat tekutiny, když půjdete do nemocnice, dostanete infuzi a jdete domů. Jo, nazdar. A vlastně to není problém. A že se vlastně do 5 let děti promoří, 90%. A hlavně tam psali jednu zajímavou věc, že děti do půl roku prodělávají bezpříznakovou infekci rotaviry díky mateřským protilátkám. A víte, v jakém věku dávají rotaviry dětem v 6 týdnech? Bez ohledu na to, jestli jsou nebo nejsou kojený. Jo? Takže když se na to podíváte, tak je něco zásadně špatně. Jo? A jo? V podstatě evropské dítě z normální rodiny, ne třeba z nějakého slumu, z vyloučené lokality, ale to, že ta rodina se je schopná dítě sebrat a vodit do špitálu, jako matka navíc kojí, tak to dítě má přirozenou imunitu proti těm rotavirům od té matky. A i kdyby to náhodou chytlo, no tak prostě je to o dvou dnech na infuzích. Rozumíte? Nepříjemnost. Takže, nebo ty plané neštovice. Plané neštovice jsou v podstatě nebezpečné. Herpetické viry jsou nebezpečné pouze pro lidi s velmi oslabenou imunitou. Takže pokud bude dítě na nějaké imunosupresivní terapii, nebo po léčbě rakoviny, nebo s nějakým imunodeficitem, prosím, nebo s těžkým ekzemem, kde by se to mohlo prostě celý jako infikovat, ten ekzem, a mohlo by to dítě mít jako těžký průběh, tak prosím, ať se tam ty plané neštovice očkují.
protože tam to riziko asi je někde jinde, ale úplně zdravé děcko, pane bože, to je jediná nemoc, která jim zbyla dneska, aby ji mohli prodělat. Takže rozumné matky nechají, vytvoří řetězec nákazy, když je někdo dítě ze sousedství onemocní, tak se na pískovišti domluví řetězec nákazy, pasážuje se tričko, anebo se chodí na návštěvy, a kde se děti oblejzají, aby se nakazili. A když si dávno se takhle dělali, takzvané zardinkové párty. Takže když měl děvče, tak se staral, aby to do puberty dostalo. Když jste měl kluka, tak se staral, aby chytil příušnice. A dělalo se to takhle ještě před válkou druhou světovou. Už zesnulý doktor Buchwald napsal kdysi dávno knížku Očkování, obchod se strachem. Doktor Buchwald byl narozený ve 20. letech minulého století a pracoval pro ten Kochův institut v Německu. Takže to znal z první ruky. Viděl, jak ty nemoci, prostě byl to insider, jak se říká. Napsal knížku, která vyšla někdy v 20. letech, Očkování, obchod se strachem, a on tam popisuje, říká, takže bavíme se, víte historicky, jak to bylo v Německu ve 20. letech, že jo? Byli po válce, platili reparace, byli v krizi. Výmarská republika, takže rozhodně žádná idylka. A zdravotní péče byla někde úplně jiná, jinde antibiotika nebyly, takže to bylo z hlediska jako zdraví podstatně rizikovější období. A on tam psal a říkal, příušnice patřily dětství jako výměna zubů. Dítě dostalo cibulový obklad na krk, když mu nic nebylo, nebo na uši, chodilo ven, bylo zváno na návštěvy, když někoho nakazilo, dobře, když někoho nenakazilo, taky dobře. Jo? A o spálničkách tam píše, že popisuje vzpomínku, že mu bylo asi 6 let, babička na něj pohlédla zkoumavým zrakem a řekne, ten chlapec půjde příští rok do školy, ještě neměl spálničky. Takže využili nejbližší epidemie, kluka nakazili, myslíte si, že by jako chtěli riskovat jeho život? Ulehl do postele, babička ho láskyplně opatrovala. Jo? A byl prostě, a on tam říká, že to vlastně brali jako, že posiluje imunitu spáničky. Oni dočasně udělali malou imunitu, suprosí, ale z dlouhodobého hlediska posilují imunitu. A vlastně popisuje tam, jak byl babičce vděčný, že prostě potom byl odolný. No a to jsme těm dětem sebrali. A vlastně se dneska ukazuje, že třeba když prodělá dívka příušnice, tak má nižší riziko rakoviny vaječníku. Jo, že vlastně ty dětské nemoci mají funkci v tom zrání imunitního systému. A to znamená, že to je přirozený průběh vývoje toho organismu, že je dobré právě prodělat nějakou nemoc v tom přirozeném stavu tak, aby se vytvořily rovnoměrně v podstatě ty funkce toho lidského organismu pro ten další život, jaksi. Ono takhle, já ještě dokončím. Jistě, že to občas někdo odnese. Jo, máte, ta úmrtnost je tam sice malá, ale je, ale ta úmrtnost zásadně závisí prostě na stavu výživy, takže v Africe, když máte epidemii spalniček, tam ty děti padají jak mouchy, v Evropě to nestojí za řeč. A vlastně můžeme si ale klást otázku, že já si osobně myslím, že ty, co třeba nedopadne dobře u nich ta infekční nemoc, že jsou to přesně ty rizikoví, co by u nich nedopadlo dobře ani to očkování, že se to překrývá. Že ti, co jsou jako rizikoví z hlediska těch infekcí, já nepovažuji za dobrý, jakoby za indikaci očkovat člověka s oslabenou imunitou. Já to považuji za kontraindikaci, protože za prvé může se stát, že ten člověk z té vakcíny vlastně ani nebude nic mít, že ty protilátky nevytvoří. A za druhý, očkování oslabuje buněčnou imunitu, oslabuje protiinfekční nemoc, takže vlastně člověk bude ještě víc zranitelný. Jo. Je to známý třeba u chřipky, kdo se očkuje proti chřipce, je víc nemocný tu zimu. To je pravda. No. To je takový paradox, ano. To je přesně tak. Musím zahrát písničku, už jsme mluvili 30 nebo 35 minut, tak abychom posluchače příliš jaksi nevyčerpali, neunavili právě tím, že se musí nepřetržitě soustředit na naší mluvu. Poměrně i zajímavé cenné zkušenosti, které nám předáváte prostřednictvím svobodného vysílače. Zahrajeme si tady písničku. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Naším hostem je stále doktorka Ludmila Eleková. Hezký večer. Doktorka Ludmila Eleková je stále naším hostem u nás na svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. My se bavíme o vedlejších příznacích očkování. Před písničkou jsme třeba zmínili zrušení vakcíny proti tuberkulóze v roce 2010 a s tím souvisejícím vzestupem počtu neurologických reakcí po hexavakcíně. Když to skočíme na vteřinu naskok do Spojených států amerických, v roce 2015 prošel kalifornským senátem ve Spojených státech amerických zákon, který znemožňuje nedat své dítě očkovat třeba z důvodu osobního přesvědčení rodičů. Jaká je vlastně legislativa u nás v České republice teď? Mohou rodiče odmítnout zcela svobodně nechat dítě očkovat, aniž by jim za to hrozily nějaké peněžní pokuty nebo jiné postihy? Jak je to vlastně u nás teď? U nás takhle očkování upravuje několik zákonů. Jednak je tady zákon o, je to nějaká listina základních práv a svobod, která říká, že všechny zdravotnické výkony
zejména ty, co porušují integritu nebo můžou mít vážné následky, se provádí výhradně s plným informovaným souhlasem pacienta, respektive zákonného zástupce, a výjimky musí být dobře odůvodněny a stanoveny zákonem. Takže ta daná země může omezit informovaný souhlas, ale musí to být zákonem dané. Že toto lze provést i proti souhlasu, proti nesouhlasu. Takže to je jakoby nejvyšší norma. Potom je občanský zákoník, který říká, že pokud jde o výkon zdravotnictví, který narušuje tělesnou integritu, nebo obecně tělesnou integritu, tak zákonný zástupce může dát souhlas, pokud je tento zákrok v přímému prospěchu zastoupené osoby. Teď jsem vám citovala zákon. Jinými slovy, rodič by měl se chovat vlastně v souladu s občanským zákoníkem, pokud dá souhlas jakýmkoliv zákrokem, včetně očkování, jenom když je přesvědčen, že to je k přímému prospěchu toho dítěte. Je tam řečeno, že souhlas dát může, nemusí. Pak máte zákon o zdravotních službách, který jakoby upravuje detaily toho informovaného souhlasu. Především, aby byl informovaný souhlas platný, takže říkám, očkování není vyňato z informovaného souhlasu, provádí se s informovaným souhlasem. A aby byl informovaný souhlas platný, musí být informovaný, což znamená, že ten, kdo dává souhlas, buď pacient sám nebo rodič teda nezletilého dítěte, měl by mít všechny informace, které potřebuje vědět. Ano, čili o tom, jestli je nebo není informován, rozhoduje ten člověk sám, ne doktor. Jo? Vím, že vím dost, mám pocit, že vím dost, dávám souhlas, nebo nelíbí se mi to, nedávám souhlas, ale mám všechny informace. Druhý jako parametr je, že ten souhlas musí být prost jakéhokoliv i nepřímého nátlaku. Tady se dostáváme do situace, když víte, že bez očkování sám dítě nedostane do školky, podle mě to je nátlak. Pokud doktor řekne, já vás musím nahlásit na hygienu, je to nátlak. Takže tady vlastně systematicky porušován právo na informovaný souhlas, pokud jde o očkování, protože nikdo není prost nátlaku. To nechme momentálně stranou. Informovanost. Tu informovanost má jakoby proaktivní povinnost ten poskytovatel zdravotní péče, tudíž doktor, který to chce prodělat, který se provést očkování. Takže on by měl člověku říct v přiměřeném rozsahu, co s ním hodlá dělat, jaký to má přínos, jaký to má rizika. Prostě jako když jdete na operaci, podepisujete informovaný souhlas, že se dozvíte, že vám třeba chtějí vzít žlučník, že vám otevřou břicho, že máte tyhle rizika a tak dále. Takže ten doktor samozřejmě nebude se s každým vyvolat hodiny, může to mít písemně, může to mít někde jakoby unifikováno, ale pacient potom má právo, a to je zákonem dané právo, pro zvědavé je to paragraf 31 zákona o zdravotních službách, kdy může klást, musí být umožněno klást doplňující otázky a tyto otázky musí být zodpovězeny. Takže pokud má nějaká maminka pocit, že ji doktorka odbyla a o očkování adekvátně neinformovala, tak je právem této maminky, a já bych skoro tvrdila, že její povinností, lékaři položit všechny ty otázky doplňující, které potřebují zodpovězeny. A pro doktora je tohle v podstatě past, protože není uniku, on má tu povinnost danou zákonem. A kdyby maminku poslal kamsi, tak si myslím, že si maminka může stěžovat. No. Jo? Samozřejmě v praxi se to, lidi jsou různé, asertivní, takže ona mi nic neřekla. Jo? A lékaři si pletou jednu věc. Pletou si povinnost očkovat, že daná zákonem znamená podrobit se, a jakoby provedení proti vůli toho člověka. Takže je to jako s jinými povinnostmi. Máte povinnost dodržovat dopravní předpisy. Jo? Když je dodržovat nebudete, chytne vás policie, dostanete pokutu. Máte povinnost, já nevím, dodržovat nějaké ekologické pravidla. Uděláte černou skládku, můžete být sankcionován. Budete se porušovat pravidla, já nevím, soužití v bytě, můžete dostat pokutu za nějaké narušování sousedského soužití. Rozumíme si. Je jeden přestupkový zákon, který řeší všechny přestupky. Takže když člověk neočkuje své volně, což neznamená, že získáváte informace a nemůžete dát souhlas, protože nemáte dost informací, jste v fázi rozhodování, tak to není odmítnutí. Proto říkám, nepodepisujte odmítnutí. Napište, že se nemůžete rozhodnout. Jo? Aha. A protože to je pravda. Vy nemůžete být nuceni. Vy máte právo sbírat informace, zjistit, co chcete, rozmyslet si to. Je to vaše povinnost vůči dítěti. A pak, když budete rozhodnutí, máte očkovat. Takže jako to, že teď zrovna nechci dneska, protože se mi něco nezdá, není důvod, že něco odmítnete, takže nikdo nepodepisuje to odmítnutí. Podepište maximálně odložení. A dejme tomu, že někdo bude odmítá, že byl udán na hygienu a že hygiena zahájila přestupkové řízení.
Takže je to stejné, jako když porušíte dopravní předpis nebo něco takového. Takže to, co vlastně hrozí, je pokuta. Samozřejmě, pokud se člověk umí inteligentně bránit nebo se hlavně postará, aby se do této situace nedostal, to znamená, nikdy nic neodmítne, ale bude extenzivně využívat své právo na informovaný souhlas, tak vlastně se do této situace vůbec nedostane. A když zaplatí pokutu, je to tím vyřízeno. Jo? Druhá vlastně sankce, která tady je, je ta školka. A to je samozřejmě, všichni víme, že to není žádná ochrana veřejného zdraví a donucovací prostředek, tím už se netají ani stát. Jo, to je naprosto jasný. Je to iracionální chtít děti očkovaný do školky, ale nemusí být očkovaný na pískoviště nebo na dětskou oslavu nebo na cokoliv, nebo na cestu letadlem. Jo, to nikoho nezajímá. Ale prostě je to donucovací prostředek, protože vidí, že lidi tu levnou školku potřebují. Že pro mnoho rodin prostě školka z dotací od státu je nezbytně nutná, aby matka mohla do práce. Takže je to vlastně poslední jakoby plošný donucovací prostředek, který státu zůstal, proto na něm takhle pějí. Naprosto ještě racionálnějším vyžadování očkování na tábory a školy v přírodě, což je úplná absurdita, že jo, ve třídě spolu sedět můžou, na škole v třídě spolu sedět nemůžou, to je jako nemáte absolutně šanci nějak obhájit jako odborně, ale všichni víme, proč to tady je, tak proto ten tuhý odpor, jo, proti zrušení, proti nalomení toho. Takže takhle to je. Když se rodič rozhodne, že očkovat nebude, že školku nepotřebuje, že je eventuálně ochoten zaplatit pokutu, tak ho nikdo vynutit nemůže. Jo? Takže tak to je, rozumím. Takhle to je. Jako myslím, že ty zákony jsou zatím dobrý. Jako jo. A ještě tady máme dva rozsudky ústavního soudu, kde dva právě jaksi ty správní řízení o pokutu doputovaly až k ústavnímu soudu, kde ty rodiče argumentovali výhradou svědomí. Jeden ten rozsudek se týká nějaké náboženské výhrady svědomí a druhý sekulární, kdy vlastně ty rodiče řekli, že neočkují, protože prostě je to v rozporu s jejich svědomím a tak dále. Hygienem dala pokutu, oni prostě se odvolali, se to pasírovalo tím systémem, až se to dopasírovalo do ústavního soudu. A ústavní soud v obou případech tu pokutu zrušil. Protože je tady, že ochrana základních práv a svobod, kdy máte právo žít podle svého přesvědčení. Zajímavé je, že v případě té nenáboženské výhrady svědomí ta matka argumentovala tím, že je přesvědčená, že očkování poškozuje vývoj dětí, protože pracovala s autisty. A hodně se o to zajímala, snad i blogovala a přednášela a psala o tom a byla prostě hluboce přesvědčena, že to narušuje imunitu a vývoj a že vlastně proti jim přesvědčení. Čili člověk v podstatě nemůže říct, že nechce dát vakcínu, protože si myslí, že vakcíny jsou toxický sajrajty, ale může říct, že je proti mému přesvědčení dát svému dítěti toxický sajrajt. Jo, asi takto. Takže když tady máte tyto dva rozsudky, tak kdokoliv by argumentoval obdobně, a ty rozsudky jsou dohledány na internetu, tak by se v podstatě mohl dostat téhož. A je fakt, že hygieny značně polevily v vymáhání pokut, protože jim je jasný, že to je ve značné mnohdy marný boj. Jo? Ale nejlepší je se do té situace vůbec nedostat. Školka je samozřejmě problém a uvědomuji si to, že pro mnoho rodičů je to v podstatě opravdu ekonomický nůž na krk. A v takovém případě mnoho lidí očkuje, ale já, kdybych byla v situaci, že bych věděla, že teď má miminko čerstvé a že za 3 roky má jít do školky, tak bych ho naočkovala. Ale ne teď, ne ve 2 měsících. Očkovala by ho třeba ve 2 letech. Abychom měli splněno, mohli do školky a to riziko je samozřejmě podstatně menší. To tělíčko je přece jen vyvinutější než přece jenom pár těch týdnech. Totiž zastánci očkování tvrdí nebo argumentují tím, že pro 95% populace, to se právě dostáváme k tomu, co jste načala, jsou vakcíny bezpečné, protože skutečně dojde k destrukci nosiče toho carrieru, který vstupuje do té buňky a předává tam ten původní oslabený virus, pro který si má to lidské tělo, organismus vytvořit imunitu a záměr těch vakcín je jakoby odpojení oslabeného viru od toho nosiče, kdy se ten nosič v podobě toho agresivního viru zničí, aby se ten samotný nosič nestal virulentním nosičem té skutečné nákazy. On je trošku jinak. Jo. Tam jde o to, že tam máte ten antigen, který ve většině případů je opravdu jako neschopný se množit. Dneska už ty vakcíny hlavně proti bakteriím neobsahují komplet bakterie. A to byl rozdíl, jsem zapomněla říct, mezi hexou a tím tou aditeperou. Protože ta aditepera obsahovala vlastně celou usmrcenou bakterii černého kašle. Takže se zjistilo, že vlastně tam prostě to vedlo k těm výrazným reakcím a hlavně třeba u pokusů na zvířatech se ta pertusová vakcína používala na vyvolání zánětu mozku u zvířat pokusních. Takže jako byl tam problém. Ty neurologické byly způsobeny tímto. Taky tam byl ten tiomerosal, to znamená rtuť, a toho hliníku tam bylo docela dost. Ale prostě byla i jiná populace. A v hexe
právě už není komplet, to je tzv. Acelulární vakcína, že tam není celá ta buňka bakteriální, ale jenom kousky vlastně toho povrchu, ty antigeny, které byly vybrány, že proti nim ten imunitní systém tvoří vlastně protilátky. Takže to též se týká jiných vakcín, že tam nemáte komplet vlastně ten virus nebo bakterie, ale třeba jenom kousek toho povrchu, aby se vybudila ta imunitní reakce, aby prostě jako rozpoznala kousek toho kabátu a jakoby reagoval na něj. Takže ty vakcíny dneska, až na ty výjimky, které jsou jakoby živé, což je vlastně žlutá zimnice a to MMR, a abych na nějakou nezapomněla, myslím si, že fakt už žádná jiná není, ty jsou schopný vlastně vést k tomu množení. Jo, v tom těle. A dochází k tomu. Třeba ty autisti opravdu mají živý virus, a aktivní virus ve střevech, to bylo prokázané už před 25 lety, a i v mozku. A lze to nepřímo prokázat tím, že někteří tyto autisti mají extrémně vysoké protilátky proti spalničkám. Tisícové titry. Třeba i mnoho let poté. To je patologické, to není normální. Jo? Když máte tisícové titry protilátek, znamená to, že imunitní systém s tím bojuje teď, nebo nedávno, nebo opakovaně. Jo? Prostě není normální, aby třeba 8leté dítě, které bylo očkované v roce a půl, mělo titr proti spalničkám 5000. A já jsem takový děcka viděla. Já jsem ty výsledky viděla. A ty děti mají symptomy zánětu mozku běžícího, chronický. Jo, jsou tam symptomy prostě jasného zánětu mozku. A samozřejmě tohle taky nikdo nechce vidět, jo? Ale je to prostě podle mě kauzální důkaz, že ten problém udělal ten virus, který se tam prostě v situaci, kdy ten imunitní systém ho neuměl standardně zlikvidovat nebo standardně na něj reagovat, na něj reaguje přemrštěně, prostě snaží se ho zlikvidovat a vlastně tam je nekončící válka v tom mozku. No, takže tam nejde o to, ten nosič je v podstatě ten hliník. A hliník má fungovat tak, že on vlastně jakoby takhle, jak probíhá vakcinace, je to jehla, že jehla se vrazí prostě do svalu. Takže když vrazíte do svalu jehlu o průměru 0,5 mm, tak ten sval poškodíte, způsobíte trauma. Jako když si zarazíte hřebík nebo třísku nebo něco takového. Způsobíte trauma. Trauma znamená krvácí to, že je tam krev. Znamená to, že poškodíte buňky. A vlastně, jakmile poškodíte tkáň, tak se spustí alarm, jakmile se vám obnaží vnitřek buněk, to je patologie, takhle to nemá být, vnitřek buněk nemá být v kontaktu s okolím, nemá být v kontaktu s imunitním systémem, tak se spustí v podstatě alarm. Začnou se tam stahovat různý imunitní buňky a ten hliník tam vlastně ještě vlastně to jakoby přeživí a vlastně ten hliník je pohlcen spolu s tím antigenem makrofágy, což jsou vlastně ty velký požírači, ty bílé krvinky a ty to vlastně tam jako požerou a transportují ho do nejbližší mízní uzliny. To je vlastně standardní postup, že tady je, hele, tady je něco, co sem vlezlo zvenku, tak se pojďme na to podívat a možná budeme třeba proti tomu bojovat. A je prokázáno, že vlastně z té imunitní uzliny cestuje lymfou a že se dostává do mozku ten hliník. A dokonce v formě nanočástic, což je docela blbý. Nanočástice vám proleze jakoukoliv škvírkou. A velmi rychle. A byly dělány studie na zvířatech, kde když udělali to, že odstranili spádovou uzlinu, která vlastně odváděla lymfu z místa toho aplikace vakcíny, tak nedošlo k průniku do mozku. A když naopak zvýšili propustnost té mozkové bariéry, tak tam došlo k vyššímu průniku do mozku. Jo? Takže je prostě fakt, že hliník z vakcíny přímo vleze do mozku a tam dělá zánět. Problém s hliníkem je, že tam zůstane hodně dlouho. Jo? Byly dělané studie, kdy prostě zjišťovali třeba, že až roky po vpichu našli ten hliník v místě vpichu. Takže vlastně my potřebuje se, aby ta vakcína fungovala dlouho. Aby to tam nějakou dobu běželo. Takže hliník zůstává. Problém je v tom, že když zůstane zkombinovaný s tím antigenem, tak se nemůže vyloučit močí. Normálně se hliník vylučuje močí. Když sníte hliník, vypijete ho někde, skonzumujete ho, tak vám okamžitě tak se ho zbavíte velmi rychle. Prostě ho zlikvidujete, vyčuráte ho. A jo, on se samozřejmě může někam ještě uložit, takhle v těch minimálních dávkách to nestojí zařešit. Prostě tělo ten hliník nechce, takže se ho snaží zbavit. Ale ten hliník vakcinační jednak vede k aktivaci imunity, což pozřený hliník neaktivuje imunitu. To je prostě jenom toxin, který sníte. Takže jako říkat, teď v jídle ho je mnohem víc, ale je kravina, protože to je neporovnatelné. Takže tam je problém v tom, že ten hliník spustí tu určitou imunitní kaskádu, která prostě na jedné straně vede k tomu, že vzniknou protilátky a na druhé straně vede k tomu, že dojdou k vedlejším účinkům. A jak jsem říkal na začátku, že každá dávka každé vakcíny u každého člověka, je to ruská ruleta, může spustit alergii, může spustit autoimunitu. A dostává se do nervového systému. Aha. To vyplývá z principu účinku. Jak, proč alergie autoimunitu? Tak si představte to místo pichu. Vrazila se tam jehla, vytlačil se obsah, je tam poškozená tkáň. Připlujou tam bílé krvinky. A já se ptám, jak bílá krvinka pozná, proti čemu má reagovat? Co tam jako je žádoucí? Máme tady antigen nějaký nemoci?
proti tomu máme reagovat, ale máme tady taky vlastní DNA, máme tady vlastní struktury buněční poškozený, vlastní nitrobuněční struktury, máme tady nějaký kontaminanty jako zbytky antibiotik, rozumíte, kasein ze živné půdy, vaječný bílkovin z vajíček, na který to pěstovali. Takže z principu vyplývá, že vy, když vrazíte do těla injekcí cizorodou látku, vzniká alergie. A tohle zase netvrdím já, na to přišel Clemens von Pirket před 100 lety, doktor, který tohle to zkoumal, a vlastně ten založil slovo alergie jako odlišná reakce, nestandardní reakce. Zjistil, že když do těla nefyziologickým způsobem vrazíte bílkovinu, spouštíte alergii. Tečka. Takže je třeba si uvědomit, že kdykoliv se očkujeme proti čemukoliv, tak riskujeme, že se posuneme tímto směrem alergie a autoimunitní nervové poškození. A jestli to bude klinicky poznatelný, že teda propukne ta choroba, objeví se alergie a tak dále, záleží na tom, v jaké jsme momentálně kondici, když se očkujeme, jak máme nastavenou imunitu, jestli už té alergie máme našlápnutost předchozích dob, jestli už něčím trpíme, jestli máme nastřádané jiné poškození nervového systému, proto je to ruská ruleta, roztočíte bubínek a uvidí se. A problém je v tom, že jsou lidi, já jsem viděla, prosím vás, jako stovky, možná mám 5 tlustých šanonů, jako poškozených lidí možná 1000, já nevím, jako hodně. A takže vidíte nějaký vzorec. A máte situaci ne tak raditní, že člověk se očkuje, furt pohoda, nic se neděje. A pak ta jedna vakcína je přespočetná a je problém. A u někoho jsou varovné signály, že po té první se něco tak jako trochu děje, po té druhé se děje tak trochu víc a po té třetí se to slušně řečeno podělá. Jo, ale a někdo, jsou děti, které dostanou první vakcínu a jsou v háji. Jo, je to prostě o tom, v jaké kondici imunitní a vůbec ten člověk tu chvíli je. A bohužel to je věc, která se dá, řekněme, lze identifikovat určité rizikové faktory, hlavně u těch dětí, to znamená říct, tady by mohl být problém, ale nemáte to 100% jistotou. Občas to je genetika, DNA, já vám to trochu řeknu. Občas jsem viděla děti, které měly teda neskutečně nastřádaný rizikový faktor, mě úplně běhá mraz po zádech, jsem ten příběh poslouchala a vyšly z toho v podstatě s nějakou banalitou. A pak byly děti, kde tam skoro nic nebylo a odnesli to velmi vážně. Toto je ještě dospělí. Jo, někdo se očkuje proti chřipce 20 let a furt mu nic není. A někdo se naočkuje jednou a dostane roztroušenou sklerózu. Jo, takže ono takhle. Ty rizikové faktory jsou v podstatě jakákoliv imunitní dysfunkce. Jakmile je tam ta imunita nedobře nastavená, takže se bude v dětech. Dítě se narodí, má se narodit jaksi spodem, pochvou. Při tom průchodu porodním kanálem se má od matky kolonizovat její vaginální florou, to znamená těmi probiotickými bakteriemi. Postupně se kolonizuje každým kontaktem, kojením, pusinkou, dotykem, rukou. Uh-huh. Na sebe nasákne ty bacily, mají to být ty hodné bacily, jak se říká. A ty vlastně mu vlezou do toho střeva, postupně ho tam jakoby kolonizují a vlastně ty bakterie jsou učitelé imunity. A vlastně učí a ladí tu imunitu toho kojence. Takže dítě má být rezistence. Přirozeně a má být kojeno. Jo, má být kojeno, protože mateřské mléko je sladké, kdo ho kdy ochutnal, tak ví, ale ten cukr tam není pro to miminko, ten cukr je tam pro ty bakterie. To miminko jede na ty tuky z toho mlíčka. Takže takové ty sterilizátory a tyhle ty věci, ty jsou v podstatě zbytečné, protože fakticky tu rezistenci dítěte poškozují. Existuje přísloví čistota plus zdraví špína celý. Ano, ano. Odsud pocuť, protože jako nějaká míra hygieny je samozřejmě žádoucí, ale rozhodně absurdně by se měla nějak vyplývala prsty předtím, když jste kojit, aby prostě sterilizovala dudlí, když ho dítě upustí. Budeme se nějak chovat úplně malinkýho dítěte, ale v podstatě taková ta přirozený kontakt, přirozená špína v té domácnosti, takový to je úplně normální, má být. A to, že děti malé, když potom lezou, strkají všechno do pusy, včetně toho, že polikají mouchy a takovéhle věci, oni to nedělají, jako aby to ohmatali, oni se imunizují. Takže vám dítě jde jak vysavač podél linky kuchyňské a teď to tam všechno do sebe nasáje, to je v pořádku. Když ochutnáš žalu, v pořádku. Jo, prostě, když máme psovi z misky něco, v pořádku. Jo, jako takhle to vždycky bylo, my jsme vyrůstali ve špíně, že se to tam popadlo všecko. A existuje hygienická hypotéza, která říká, že právě proto, že jsme moc čistotní,
a nepotkáme se s tou špínou v tom útlém věku, tak potom máme ty alergie autoimunitní. Přesně tak, a nás jo? Potom skulí všechny ty choroby, no, ano. Že ta imunitní systém prostě nezraje tak, jak má zrát, a že on očekává ty špínu, on očekává ty bakterie, viry, parazity, prostě všecko. Takže když ty matky hystericky vyšilují, že dítě něco veme prostě z pískoviště, vyloví nějaký starý, takhle. Existuje takový vtip, jak se pozná prvomatka od čtvrtomatky na pískovišti, no, že když prvo dítěti upadne dudlík, tak matka vytáhne nový vysterilizovaný. Když druhému dítěti upadne dudlík, tak mu matka ho opláchne vodou. Když upadne třetímu dítěti dudlík, tak mu matka volízí nebo otře o kalhoty a čtvrté dítě se sebere ze země samo. Jo. A... To je docela trefné. No. Já jsem taky trošku poznamenaný právě tou přečistotnělou civilizací, i když nejsem prvotřídní mileniál, mě je 37 let, nejsem zase tak úplně mladý, ale i tohle mě připadá už dost jako přes čáru, jo. Takže opravdu člověk je poznamenaný tím, jak se to vyvíjí postupně ta sterilizace, řekněme, toho všeho prostředí úplně až na maximum. Jo. Je to pravda. No. Já pamatuju, jak dcera mojí kamarádky se koupala v bazénku, byl jí rok a něco, byla jako na dohled, někde takhle na ní koukali asi ze 2 metrů ty rodiče, pili kafe a teď najednou si koukli, že holka na něčem hoduje. Kým se chvilku trvalo, než jim to došlo, že jo? Na čem myslíte, že hodovala? No vykakala se do té vody, že jo? A její druhá dcerka této kamarádky, ta ochutnávala psího vínka. A vajgly sbírala. Prostě ta byla opravdu jak vysavač, to bylo úplně šílený. A teď je zajímavé, teď už má sama dítě a je hrozně čistotná. Takže je to zvláštní. Ale takže to dítě má být jako prostě matička příroda není blbá. Máme tady milion let fungující systém. A teď si vemte, kolik se dětí dneska rodí císařským řezem? Uvádí se čtvrtina i víc. Jo, strašně moc se jich rodí císařským řezem. Jakmile se dítě narodí císařským řezem, má narušenou tu primokolonizaci a má tím pádem narušenou imunitu. Dneska je známo, že děti narozené císařským řezem mají vyšší riziko obezity, alergií a dalších jako věcí, protože se naruší ta flora. Pak máte děti nekojené. Člověk by řekl, že dneska máte laktační poradkyně na každém rohu, že ty matky budou kojit, ale žádná sláva to není. Třetí je, že i když ta matka porodí normálně, dneska se strašně matkám dávají antibiotika kvůli tomu streptokokovi. To není zas tak stará věc. Já si vůbec nepamatuju, že by se někdo staral o nějakého streptokoka, když jsem měla děti. A dneska mi každá druhá řekne, že dostala antibiotika, protože měla streptokoka. Jistě, může se stát, že když se dítě jako rodí tou pochvou a je tam streptokok, že se může kolonizovat a nedopadne to dobře, ale když se podíváte na procento matek, co mají streptokoka a procento těch sepsí u těch dětí, tak je tam obrovský nepoměr. Další věc je, že to, jako má imunitu matka, ovlivňuje taky už prenatálně zrání toho dítěte. A když si máte, že dneska ty třicátnice v průměru, co rodí, každá druhá má alergii, každá druhá má autoimunitní zánět štítní žlázy, jo, že ty nejsou zdraví ty matky, nejsou ani ty otcové, jo, takže kolik dětí je z umělého oplodnění, to znamená, když se ty lidi nejsou schopni rozmnožovat, tak sakra je s nima něco zatraceně špatně. Ale místo toho, aby se podívali do zrcadla a na svoje zdraví a snažili se dát do latě, tak jdou tam zaplatit na klinice nějaký těžký prachy a nechají se tam udělat technicky. Takže co je to za přirozený výběr? Rozumíte zase? Když vypipláte jednu jedinou použitelnou spermii, nacpete ji do vajíčka a pak se divíme. A takže když je dítě, to je druhá věc. Ta matka, jaký má střevo, když to dítě se rodí pochvou, ale v té pochvě není to, co tam má být, tak je taky špatně. Antikoncepce. Vemte si, že dneska rodí ženský, co 10, 20, 15 let jedli antikoncepci. Naštěstí se už odklání, zvyšuje se procento žen, co mi řekli, že to v životě neměli v puse, nebo že to přestali brát, ale před takovými 10 lety většina to brala. A brali to dlouhý roky, dostali to v 16 a ve 30 rodili. Takže to taky mění tu floru, vyčerpává to určitý živiny. Takže to je pravda. Já používám takové jako politicky nekorektní přirovnání a říkám, když skřížíte dvě herky, tak z toho nebudeš dostihový šampion. A bohužel, my všichni jsme herky. Včetně mě, aby se nikdo nikdo nedotkl, já jsem herka, všichni. Protože prostě jsme vyrostli v něčem, měli jsme nějaké zátěže. A nemůžete očekávat, že budete mít dva lidi, kteří nemají optimální zdraví, že budou mít dokonalé zdraví dítě. A dejme tomu, že to tak jako projde a děťátko se narodí zdraví, že dneska se většina těch dětí narodí jako časované imunitní bomby. Doslova to v nich dělá tik-tak, tik-tak. A pak přijde jedna imunitní zátěž, ať už je to nemoc, očkování, něco. A hodí ho to přes okraj. Takže ten důvod, proč dneska je tolik dětí poškozených, jako já budu trochu ty vakcíny hájit po té, co jsem je haněla, protože si myslím, že kdybychom my dostávali tu hexu, tak nás to nezdevastuje tolik jako ty dnešní děcka. A naopak, kdyby ty dnešní děcka dostali ty vakcíny, co jsme dostali my, tak je to poškodí víc, než to poškodilo nás, protože ty děti mají jiný terén. My jsme se právě tou přechemizovaností dostali přes určitou, řekněme, hranici a těmi vakcínami to postupně zase narovnáváme zpětně do toho určitého vybalancovaného stavu, v jakém by to mělo být, v jakési rovnováze.
Ne, vždy se to daří. Samozřejmě ta přechemizovanost té civilizace asi dělá dost právě v tom, co jste říkala. Zahrajeme si písničku, po písničce se pustíme do posledního vstupu našeho pořadu. Naším hostem je doktorka Ludmila Eleková. Povídáme si o následcích očkování. Hezký večer, od mikrofonu vás zdraví Vítek, dobrý poslech. Doktorka Ludmila Eleková je stále naším hostem na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek, povídáme si o očkování. Vy jste zmínila v předchozím vstupu autismus v souvislosti se zvýšeným počtem bakterií spalniček v organismu právě autistů. Skutečnost, že tyto vakcíny způsobí obrovský nárůst těch takzvaných civilizačních chorob, nebo některé z těchto vakcín, můžeme dokumentovat i prohlášením americké molekulární bioložky Judy Majkovicové, která publikovala informace o tom, že vakcinační průmysl nejenom ve Spojených státech amerických, ale v celém západním světě používá k výrobě vakcín roztoky z lidské a zvířecí plodové tkáně, které způsobují na celém světě devastující pandemie chronických chorob. Od diabetu přes různé typy alergií na jakýkoliv nesmysl, absurditu dnes, autismus, poruchy pozornosti, Aspergerové onemocnění, hyperaktivitu až po Alzheimerovu chorobu a tak dále a tak dále. Judy Majkovicová pracovala dokonce v proslulé americké armádní laboratoři Fort Detrick v Marylandu. Je to opravdu kapacita ve svém oboru. To její video tady mám. A tady se dostáváme právě už k 50. letům minulého století, kdy se právě ve Spojených státech začalo plošně očkovat. A díky tomu v následujících letech rapidně raketově vzrostly tyto civilizační choroby. Byla prokázaná tedy souvislost mezi těmito XMRV vakcínami a nárůstem těchto typů onemocnění, kromě tedy toho prohlášení molekulární bioložky Judy Majkovicové. Protože ta spojitost mezi civilizačními chorobami, kdy tady skutečně máme neskutečné množství různých alergií, bezlepek, potraviny, poruchy pozornosti, ADHD, poruchy soustředěnosti, autismy, prostě všechno to, co jsme jmenovali, tak to právě raketově začalo růst po těch 50. letech minulého století ve Spojených státech, kdy se začalo plošně očkovat. Tak je mezi tím ta souvislost. Ono se očkovalo v jiných zemích, ale faktem je, že v 50. letech byly Spojené státy se svým vlastně neexistujícím zdravotním pojištěním, velmi rozptýlenou populací, měly třetí nejlepší kojeneckou úmrtnost na světě. 50. letech. Víte, jste řekla nejmenší nebo nejvíc? Nejlepší, třetí nejlepší. Že nejnižší. Víte, kde jsou dneska? Na kolikátém místě byste si tipnul? Určitě to bude asi na hodně vysokém místě a nevím. Jsou za Běloruskem a Kubou. 40 něco, jo? Uh-huh. Přitom očkují jak šílenci nejvíc, že jo? A mají nejnemocnější děti. Mají tak háj, že dneska už se odhaduje zcela seriózně, že dnešní děti americké mají očekávanou kratší délku života než jejich rodiče, což je poprvé v historii lidstva. Jo? A, no jistě. Tak oni, myslím si, že Američané se fakt jako zbláznili, když vemete, co oni tam dělají, jak jedí a tak dále. Ono je to takové, to stokrát nic umožilo osla. Jo, vemte si, to není jenom o vakcínách, jo? Protože ty děti dneska, zaprvé, je mnohem víc chemie, je elektrosmog, je méně pohybu, je víc stresu, ten život je méně spánku, ten život je podstatně, podstatně nefyziologičtější, než byl dřív. Druhá věc je, že vlastně z generace na generaci se zhoršuje zdraví, to znamená, když já jsem se narodila, můj rodiče se narodil ještě před válkou, takže prošli do jisté míry přírodním výběrem. Jo, nebyly antibiotika, nebylo očkování, nebylo nic. Že přežili válku, byla spíš otázka štěstí. Ale když pomineme teda přežití války, protože na vás padne bomba, tak to je jedno, jakým jste zdravotním stavu je po vás. Ale v zásadě rodilo se po 20. Ženský nebrali antikoncepci, prostě vzali se mladí a měli děti. Kdo byl neplodný, byl prostě neplodný, bylo vymalováno. Děti neměl, hotovo. A jo. A prostě, takže to nějakým způsobem fungovalo. A já se třeba vzpomínám, že když jsem byla dítě, nebudou tomu možná mladší diváci nebo posluchači věřit, my jsme neměli ve třídě jediného alergika. Já jsem prvního alergika ve svém životě potkala ve svých asi 18 letech. No právě, právě. Nikdo na základce, nikdo na střední škole z mý třídy nebo to, neměl, pamatuju, jedinou holku, která měla cukrovku prvního typu. Ze všech těch stovek dětí, co jsem potkala. Nikdo neměl alergie, nikdo nebral prášky, všichni mohli na tábor, všichni mohli sníst cokoliv, všichni mohli k vodě, všichni mohli na louku, nikdo neměl alergie na včelu, klíšťata nikoho nezajímali. Jo? A prostě byli jsme nemocní akutně a odebili jsme si akutní nemoc a hotovo. Já se dokonce pamatuju, když jsem chodila na základku, tak jsem tam nějaký opožděný spolužák prodělal právě nějakou tu dětskou nemoc, jako příušnice a podobně, nebo spalničky. My jsme jim všichni záviděli, že to mají až teď a že budou doma.
protože většina z nás měla odbyta do toho nástupu do školy. Jo? Takže když nějaký opožděný v uvozovkách opožděný spolužák měl v 9 letech spaničky, tak jsme mu všichni záviděli, že bude doma 3 neděle nebo kolik. Takže asi takto. Rodiče se nedávali. Ale čím to je? Čím to je? To není jenom nedostatkem pohybu vlastně. Ne. Dneska je alergický každý na cibuli. Byl jednou jeden doktor, jmenoval se křestním, nevím, ale příjmením Pottinger. A ten pěstoval kočky, ten choval kočky. Ale choval kočky tak jakoby na divoko. Měl takový velikánský výběh a tam prostě měl tlupu koček a ty se tam množili a dělali si, co chtěli. A měl několik oddělených populací těch koček a experimentoval s potravou. Jedna dostávala syrový maso, nepasterizované syrové mlíko, další dostávali vařený maso a různý mlíko. A prostě si s tím hrál. A nechal ty kočky, ať se množí. A sledoval, jak se vyvíjí. A zjistil velmi rychle zajímavou věc. Ty kočky, co jedly to syrové maso a tak dále, ty byly v pořádku. Ty se prostě množily, koťata byly tak, jak měly vypadat, chovaly se, jak měly. Ale když ty kočky špatně živil, tak si všiml, že se začaly měnit. Začaly se měnit tak, že ty dospělé kočky jako samice, začaly být agresivnější, chovaly se spíš jako kocouři. A kocouři začaly být tak jako feminní, jo, jako zženštilí. Vzpomeňte si, jak dneska fungují ženy a chlapy a ženský, že? Jo, potom tak, se zhoršovala plodnost a ty koťata se rodily i s deformacemi, hlavně se jim zužoval v obličeji, takže vady chrupu, takže rovnátka nejsou o tom, že máte velký zuby po mamince a malou pusu po tatínkovi, ale protože vám ta pusa dostatečně nenarostla, takže špatná výživa. Takže ty koťata začaly mít deformovaný v obličeji, s tím šlo poruchy chování, takže oni začaly být agresivní, neklidní, hyperaktivní a v podstatě chovali se trochu autisticky, když to vezmete jako kočičí ekvivalent. A jak to šlo dál, tak se ty kočky začaly být méně plodné a v podstatě pokud nezasáhl včas ten doktor tím, že je začal krmit pořádně, tak ve čtvrté generaci nejpozději vyhynuli. Vyhynuli tím, že buď se porodili mrtvé, nebo se vůbec nezabřezla ta kočka. Jo? Šlo to prostě do háje. A když teda zasáhl včas, když ještě byly trochu plodné a začaly pořádně živit, tak trvalo další 3 až 4 generace, než se to vrátilo na původní úroveň. Takže koliká ta generace Pottingerových koček dneska rodí děti? Jo? O tom to je. Vemte si. Od 50. let máte velkou výrobu zemědělství. Všechno je chemizovaný. Nepijeme to mlíko od krávy pasterizovaný. Zvířata se nepasou, žerou bukví co. Do toho ta chemie. Pak vlastně se z generace na generaci zhorší je zdravotní stav. Já jsem ještě neznala žádného alergika. Moje generace byly plodní, jsme byli jak králíci, my jsme pod jenom řešili, jak nepřijít do jiného stavu. Kolik těch holek se vdávalo, takzvaně, že muselo. 18 kluci na vojně, že jo. V podstatě všechny spolužačky, co končily školu, polovina jich měla děti, takže děti prostě přicházely spíš nevhod, než vhod. Rozhodně nikdo neřešil neplodnost, všichni jsme řešili, jak jako těch dětí mít tak málo, kolik chceme. A to měli všichni kluci příušnice, prosím vás, jo. Všichni jsme prodělali ty nemoci. A už v 80. letech už začaly se množit ty alergici, jak mi chodily ty karty, ty děcka z těch pediatrií, jsem vlastně získávala ty malé pacienty, tak začaly ty karty tloustnout. A čím to je, já si myslím, že komplexem. Že to je tím, že možná se víc očkujou, možná se víc chemizujou, už nejsou tak zdraví, takže se zhoršuje ta kvalita té generace. A proto to takhle je. Protože to, co procházelo nám, to, co si mohli dovolit doktoři dělat nám, dávat nám jedny antibiotika za druhý, očkovat nás hlava, nehlava a další věci. Dneska to těm dětskám neprojde. Jsou to ty kanárci v dole, ty nejcitlivější jedinci a jich čím dál tím víc. Prostě si řeče, že vyvíjete pod zadkem jako civilizace, jako populace, je to jednoduchý. Takové v podstatě skleníkové květinky sterilizované. Myslíte, že bylo chybou, že se u nás po roce 1989 ten vakcinační průmysl, který tady máme, předal do rukou soukromým korporacím, Big Pharma korporacím, které nemají vlastně zájem na to, aby lidi vyléčili. Protože, abychom si to předestřeli, jak to vypadá v kapitalistické tržní společnosti, vyléčený člověk pro farmaceutické společnosti neznamená žádný zisk, žádné peníze, nic jim nedá, nic si od něj nekoupí, protože nic nepotřebuje, logicky. Zatímco vakcíny vyrobené pod kontrolou státu, státními firmami, znamená, že samotný stát chce přece, aby lidé byli zdraví, odolní, silní, málo nemocní, aby mohli pracovat, že jo? Takže se vakcinační průmysl předelegoval jaksi z veřejného na soukromý sektor. A tohle je právě ta největší chyba, protože kdo má zájem, aby si vyráběl, znovu opakuji to slovo, vyráběl nemocné pacienty. Úplně nejzákladnější otázka, jak to funguje v tom našem krásném kapitalismu, blahobytném, kde fungují zdravotní pojišťovny, soukromé zdravotní pojišťovny a soukromé nadnárodní Big Pharma korporace, které mají zisk, které vydělávají zisk z co největšího počtu nemocných a co největšího množství civilizačních chorob.
A co je noční můrou pro majitele těchto big pharma korporací? Zdravá a silná populace, protože z toho nejsou žádné prachy, žádné peníze, žádný vejvar. Na rozdíl od udržování civilizačních chorob. A to je v podstatě takový jaksi základ přechodu na soukromé zdravotnictví, které potřebuje indukovat zisk z nemocí lidí. Zdraví lidé znamená žádný zisk pro ně, že jo? Takže soukromé nemocnice, soukromé kliniky, vakcinační centra, léčebná střediska, soukromí lékaři, soukromé lékárny. Ti všichni přece v kapitalistickém soukromém zdravotnictví musí přispívat k tomu, aby těch pacientů měli co nejvíce, aby si vyráběli armády nemocných, kteří stojí fronty před těmi soukromými lékárnami a nakupovali soukromá léčiva pro zisk velkých soukromých mezinárodních big pharma korporací. Nemají právě vakcíny stejnou úlohu vyrobit tajně potichu, jaksi, nemocné lidi, vyrobit v nich civilizační choroby v určité části populace samozřejmě, aby těch lidí zase nebylo příliš jaksi mnoho a nebylo to tak moc do očí, aby to lidé nepoznali bezprostředně, ale aby se to projevovalo právě až po nějakém tom delším čase, protože tady se dostáváme úplně k tomu základu, k těm civilizačním chorobám. Takhle, musíte odlišovat civilizační nemoci, které souvisí s tím, že lidi s odpuštěním žerou a nehybou se. Jo, to znamená cukrovka, nadváha, vysoký tlak, to je prostě jako, že jsme jako ty čuňátka v výkrmu. To je jednoduchý a tam není co, jakoby, vidět tam žádnou konspiraci. Prostě tady jako lidstvo spohodlnilo, mají všechno u huby, nemusí se hejbat, všude zmáčnou knoflík, jezdí výtahem, takže to je prostě takhle jednoduchý. Ale pokud je o to, samozřejmě, já bych řekla, že stát nechce zdravé lidi, stát chce lidi schopné pracovat, ale nemusí se u toho cítit zrovna dobře, protože zdravotnictví nám tady protečou nějaký miliardy ročně a spousta je tady pracovních míst a tak dále. Takže ono, kdyby se lidstvo uzdravilo, tak jako ani ty doktoři nebudou mít co dělat. A bude tady ekonomický následek docela velký. Jo? Takže takhle, kdyby stát chtěl zdravý národ, tak se chová jinak. Problém je v paradigmatu, problém je ve způsobu myšlení a nazírání na choroby. To zdravotní pojištění, tak jak ho známe dneska, vlastně vzniklo kdysi dávno, možná plus minus 100 let zpátky, abych teď nekecala, vím, že důchodové pojištění tady zavedl Bismarck, ale zdravotní trošku později. A bylo to, vycházelo to z jakoby představy, že nemoc je nějaký špatný osud, něco, co se vám stane, jo? Zlomíte si nohu, já nevím, onemocníte nějakou chorobu. Bralo se to jako, že to je neštěstí, který na vás padne z hůry, na kterým jste se nepodílel. Takže se k tomu přistoupilo jako k jakémukoliv jinému pojištění, jako když se pojišťujete proti požáru domu, jo? A problém je v tom, že to spektrum těch chorob, které tehdy ty lidi sužovalo, se nám někam posunulo. Takže pokud to opravdu bylo o tom, že šlo o nemoci infekční, že šlo o ty úrazy, šlo o nějaký katastrofy, které prostě opravdu byly nezaviněný, tak to nebyl problém. Problém je v tom, že zdravotnictví funguje tak, že se ta nemoc ani nesnaží vyléčit, protože ono je to tak, že ta nemoc se buď vyléčí sama, jako když máte chřipku, nakonec se vyléčíte v podstatě sám, anebo tam běží furt. A když běží furt, tak to, že dostáváte jenom léky, není léčení, to jen potlačování. A ano, farmaceutické firmy ty svoje drápky a pařátky tam pěkně zatěly do toho systému na všech frontách. A takže vlastně i tak jakoby znečistili i ten výzkum, znečistili výuku a mnoho těch doktorů si vůbec neuvědomuje, že jsou jenom prostě cvičený opičky, které vlastně předepisují léky a plní něčí kapsy. Samozřejmě součástí toho je prodat to tak, aby ten doktor měl pocit, jak těm lidem nepomáhá. Vytlačila se jakoby péče o životosprávu, o takové ty nefarmakologické prostředky. Sice se tomu věnuje taková úlitba ve skriptech, ale v realitě to tak nechodí. Já se pacientu ptám a jako opravdu snad jsem ještě nepotkala za poslední roky diabetika, kterýmu by dali nějaké výživové rady na diabetologii. Přijde vám metrákový diabetik, evidentně tlustý, takže evidentně nejí asi optimálně. Já říkám, co vám řekli, jenom přidávají prášky, co vám řekli o výživě, ptali se vás, co jíte, ne. Jo. A druhá věc je, těch lidí přibývá, takový začarovaný kruh, těch lidí přibývá, takže doktoři jsou zahlcený a tím méně času mají, tím méně je to zajímá jim do toho člověka vyexpertovat z ordinace. Takže nejjednodušší je kouknout do laboratorní výsledku, napsat prášek a nazdar další. Jo. Celý se to prostě jako takhle zvrhlo. Ale přijde do toho, že tam jdou s nějakým ideálním vizí, že jo, do tu medicínu a velice rychle se vyléčí. Takže ano, farmaceutické firmy chtějí
chronické konzumaci svých produktů, jako chce výrobce aut, abyste si koupil každý dva roky nový auto, jako chce výrobce bot, abyste měl 20 bot ve skříni, který nepotřebujete, jako výrobce smartphonu, abyste měl nový model, aby výrobce chipsu, abyste ochutnal novou příchuť, výrobce jogurtu, abyste si dal novej, blá, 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 to je úplně jedno, co prodáváte. Prostě když něco prodáváte, chcete to, aby lidi kupovali, jo? A vytvoříte nějaký pobídky, reklamy a tak dále, aby to ty lidi vytváříte spotřebu. Protože když se podíváme, co obměňujeme a jak často, tak v podstatě většina z nás má doma 10x víc bot a oblečení, než potřebuje, že jo? Telefon vydrží podstatně déle, když máte smůlu, ne, ale mnoho z nich vydrží trošku déle. Nebudeme se bavit o tom, že tam do toho dávají ty kurvítka, jak se říká, ale jo, a tak dál. Ale takže teďkon se to už je opravdu, je o tom hezká knížka, která vyšla, myslím, slovensky, nejsem si jistá, jestli byla přeložena do češtiny. Jmenuje se Smrtící léky a organizovaný zločin. A napsal to nějaký Dan Petr Goetzche, psáno nějak Goetzche, takový to jejich přeškrtnutý o, já nevím, jak se to vyslovuje. A doporučuji, vyšlo to slovensky Smrtící léky a organizovaný zločin, vřele doporučuji si to přečíst, protože vás to vylečí z jakýkoliv iluzí. Kdy se to stalo, tak jako nenápadně. Oni ty farmaceutické firmy v těch 60. 70. letech, tam opravdu byla nějaká snaha něco zlepšit, vylečit a tak dále. V 80. letech se jim velmi rozjel vakcinační biznis tím, že byli zbaveni odpovědnosti za následky, což je taky zvláštní, ale takhle to je. Takže to se opravdu jako rozjeli. A plus další věci. Bohužel ti, co o tom rozhodují, ty úředníci v různých svalovacích orgánech, registračních orgánech, ministerstvech, nebudeme se tady, já se o tom nebudu zmiňovat, abych neřekla něco žalovatelného, ale v zásadě je jasné, že nejsou to úplně rovní protivníci pro ty farmafirmy, protože tam musí být velmi dobrá odbornost a samozřejmě i nějaký to paradigma. Takže když je jakoby zakázka od populace, chceme levný prášky, chceme všechno zadarmo, a když si zhuduju zdraví, tak mě dejte nový součástky do těla, opravte mě, spravte mě a ořešte mě a tak dále. A bere se kvalita zdravotnictví tím, kolik lidí tím proteče a kolik peněz se do toho vrazí. Tak to samozřejmě, jako když máte děravou střechu, místo toho, abyste na ní vylez a zalepil ty díry, budete jenom přidávat kýble na půdu. A křičet, já potřebuji další kýble, mám další díru, potřebuji další kýble, mám další díru. A tohle se děje ve zdravotnictví. Přibylo onkologických pacientů, potřebuje víc peněz. A proč se sakra onkologové nezajímají, jak to zvrátit to číslo a kde se berou? Takže dřív to byla vůle boží, dneska je všechno genetika. Jo? Když přijde pacient a řekne, prosím vás, a proč mám tuhle nemoc, co se stalo? No to se neví, to je genetika. No ono by se vědělo, oni ty informace jsou, ale takhle to prostě je. Úplně se opomíjí ta výživa. A nebo se dávají nesmyslný rady, takže jako mě přijde docela šokující, když vidím tlustýho diabetika, který mu nikdo neřekl, se ho nezeptal, co jí a nevysvětlil mu, že teda asi možná, já nevím, 5 koblih k snídaní není zrovna nejlepší nápad. Jo? A nebo něco podobného, nebo každý večer 3 piva a tak. Jo, ty lidi jdou v podstatě úplně jako naivně, jako procházejí minovým polem a pak se diví, že jim to utrhlo nohu, jo, metaforicky. A nikdo jim neřekl, pozor, tamhle jsou miny, nešlapej na ně. Takže dřív ve středověku lidi umírali na morové epidemie, netušili, že to mají od těch kryst, který se jim tam hrabali ve odpadkách, že jo, že ve špínách se chodili modlit Bohu a prosili, že jo, že Boha, ať se na ně nezlobí a sejme z nich to břímě. Dneska v podstatě podobná ignorance vládne dost často ve výživě nebo v jiných věcech, takže věc, která evidentně souvisí s výživou, se vůbec neřeší. A ještě ani gastroenterologové se neptají, co papáte. No, což mě přijde hodně. To je stejné. A dokonce jsem měla pacienty třeba s Crohnovou chorobou a já se ptám, co vám řekli o jídle. A to jsou docela renomované pracoviště, to nejsou nějaký jako někde z horní dolní doktor. A oni řeknou nic, řekli, že buď nic, nebo řekli, jestli co chcete, co snesete, ono to s jídlem nesouvisí. Takže to mi jako spadla čelist, říkám, aha, takže ono je jedno, co jíte. Proč teda máme dietu jaterní, proč máme dietu slinivkovou, proč máme žraloční dietu, proč máme dietu při průjmu, když to údajně nesouvisí stav zažívacího traktu s tím, co jíte. A když byste kouřili, jak tovární komín, a přišli na plicní, že máte kašel, co by vám asi řekli, že dokud budete hulit, tak. Jasně. No, jo, to je stejná absurdita, říct, že je jedno, co jíte, že to nesouvisí s vaší cukrovkou, nebo stavem, nebo s žaludečními vředy, nebo Crohnovou chorobou, jako kdybyste kuřákovi řekli, že ať si klidně kouříš, to s jeho chronickou bronchitidou nebo rakovinou nesouvisí. Nebo že někomu nesouvisí jeho přetěžování kotníku s tím, že ten kotník je v háji. To je, já hlavně nemůžu pochopit, jak to může nějaký doktor vypustit z pusy takovou kravinu. Ale, pardon,
Jo, prostě takhle to je. My tady můžeme spekulovat, proč to takhle je, to je na tlustou knihu, to není na nějaký povídání. Ale já bych to neviděla konspiraci úplně. Já bych to viděla tak, že ty firmy prostě chtějí biznis, chtějí biznis. Jo? A když se tady naskytla snadná kořist, tak to využili. A pak už se to tak jako vezlo. A lidi, mnoho lidí nechce nic měnit. Mnoho lidí chce k doktorovi, jako když jdete s autem do servisu, vyměňte mi tady tu součástku, ať mi to tam nevadí a nezlobí. Jdou doktorovi jako s autem do servisu, tady mě máte a opravte mi to. Jasně. A jako nechtějte po mně nějak, nenarušujte mé občanské práva tím, že po mně to bude chtít, abych se jako schoval zdravě. Teď, když je ten zdravotní systém postavený tak, že když si vy zničíte zdraví, jen to si, hlejte se, uděláme si metaforu s pojišťovnou. Představte si, že budete bydlet jako určité etnikum, které prostě neudržuje byt, vyrve parkety, udělá si táborák, jo, nechá zhořet spotřebiče, vybydlí si ten byt a pak se po majiteli nebo pronajímateli, aby mu to, nebo pojišťovně by to zaplatil, tak se udělá pojišťovna, pošle vás někam, že jo. Nebo když budete zanedbávat údržbu čehokoliv auta, pak máte nehodu, tak vám to taky nezaplatí. No a dneska můžete, já nevím, jíst, vykrmit se na 200 kilo, zhuntovat si kyčle, způsobit si rakovinu, způsobovat si infarkt a my všichni zase na vás složíme a z našeho zdravotního pojištění, teda redistribuováno přes pojištění, vám zaplatíme klidně 3 miliony léčby. Jo, pak dostanete prášky za další tisícovku měsíčně, aniž vy osobně hnete prstem. Pak vy si můžete zhuntovat zdraví vlastní lenostní ignorancí nebo jakkoliv a dostanete všecko ve stejném rozsahu, bez jakýkoliv podmínek, bez jakýkoliv krácení, jako člověk, který se o sebe stará a má třeba jenom blbou genetiku. Jo? Ano, chápu, chápu. A dokud se bude tohle, to tady bude takto nastaveno, tak to nemá šanci, takže ten systém nebude mít nikdy peníze a tohle. Jenomže nebudeme se bavit jenom o současné vládě, ale obecně která vláda má jaksi odvahu na to, aby řekla svým voličům, že si teda mají utrhnout od huby něco a že mají jako se o sebe starat a že budou sankcionováni, pokud se starat nebudou. No samozřejmě, ale to máte v podstatě už velmi těžké potom, co člověk může jíst, co nemůže, aby náhodou si něčeho nevzal víc nebo míň a potom lékař mu to vyčte a vlastně si za to můžete sám. To je pandořina skřínka. Ono se to může udělat samozřejmě, vyžadovalo to něco. Můžete si zlomit nohu, protože sekáte trávník a lékař vám řekne, můžete si za to sám, ne, protože to ten trávník neměla sekat. To se nemůže do takovýhle extrému, ale je třeba známo, že když kouříte, tak máte nějakou, to zdravotnictví stojíte nějaký prachy. Jo, tak ano, zaplaťte víc. Jo, je tady spotřební daň, ale spotřební za cigarety neskončí ve zdravotnictví, kde by skončit měla. To si stát tím vypolstruje nějaký jiný rozpočet. Jo? Nebo při alkoholu a takový. Dá se, je pár krevních testů, kde můžete zjistit, jak to je. A nebudeme teď řešit to, že třeba to paradigma, i jak se posuzuje ty zdraví a ty testy je špatně, ale v zásadě je tady pár jednoduchých věcí, které by se udělat. Nebo pohyb, poznáte, je známo, že člověk, co sportuje, co se hýbe, tak má nějakou jako lepší prognózu, menší riziko, tak jako to se dá snadno změřit. To člověka se podíváte a už to vidíte, jestli cvičí nebo nechá to udělat nějaký testy. A vidíte to, má nějakou fyzičku, nemá. Ale samozřejmě, když se řekne tohle A, tak by se mělo říct B, to znamená ano. Pan Novák netuší, která by je, co má dělat, ať mu pojištěna zaplatí trenéra, kouče, kuchaře nejhorším, ať ho to naučí, ať mu dá bootcamp, ať ho to naučí, protože se to vyplatí. Kdyby ta pojišťovna každého člověka řekla, tak tady máš rok od nás VIP, individuální péči, aby si se naučil žít zdravě. Něco, jak mají ty protagonisti těch hubnoucích pořadů v televizi. A pak už je to na tobě a starej se sám a udrž se. A když se nepodaří něco spravit, tak ti to zaplatíme, ale pokud na to vyprdneš, tak si to platíš sám. Jo, tak by to bylo o něčem jiným. Ale bohužel tady není síla, která by jako lidi donutila se o sebe starat, pokud nechtějí. A bohužel ta politická vůle tady je jinak. Ale jako hřejská konspirace, já bych to spíš viděla jako, že prostě pohodlnost a lenost a tak jako to běží nějakým samospádem a pak se to tak různě flikuje. Jo, takže bych tom neviděla úplně nějaký věci, spíš si myslím, že ten systém se pravděpodobně dostane do nějakých jako krizí sám tím, že ty prachy prostě dojdou. Jo, pokud to bude pokračovat tímhle způsobem, jak lidi jsou stále víc nemocní a jak jsou stále nemocnější ve mladším věku a to, tak ten systém prostě bude neufinancovatelný. A pak může nastat moment, kdy se teda začnou naslouchat hlasy, které říkají, ale tohle je o tom, jak se ty lidi chovají. Pojďme donutit, jak se chovají zdravějším způsobem, aby ty peníze zůstaly na ty katastrofy, za které nemůžete. Jo? Ono tady se potom bavíme o tom, že se zvyšuje vlastně spolupodíl státu, který platí platbu za jednoho pojištěnce. Se 1100 na 1600 a to jsou v podstatě dílčí záležitosti, které třeba vydrží na 1-2 roky, na 3 roky potom se ne, bude muset zvyšovat stejně. Sníží, ale hele, tady musí být spolúčast, jo, protože ono se mluví, že ta spolúčast je relativně malá, ale fakt je, že lidi utratí ročně v lékárnách za volně prodejný zboží několik miliard.
Takže jako, že by měli jako hluboko do kapsy, to vypadá, že ne. A, Jasně. Jo, a teď potravinové otázka, co z doplňky a toho tak jsou dále. věci, které by si radši koupit neměli, jo, to nevím rozebírat. Ale fakt To je, je že ty pravda. prachy tady jsou, že jo. Takže já si myslím, že nějaká jakoby motivace ve smyslu dát tam nějakou překážku, nějakou jakoby daň za to, že ten člověk vstoupí do toho zdravotnického systému, by měl být. Nemělo by to takhle, jak byly regulační poplatky, podle mě byly nastaveny úplně pitomně. Za prvé 30 korun, tehdy byla nejmenší bankovka 50 korun. Tak mně by přišlo aspoň důstojné dát blbých 50 korun, jako pak ten doktor jako hajzlbába má tam prostě krabičku s drobnými. Jo. Takže aspoň by to byla ta bankovka, taková kulantnější částka. Budiš dali 30 korun, prosím. A bylo to postaveno tak, že kdykoliv vlezete k doktorovi, zaplatíte těch 30 korun. Takže bez ohledu na to, jestli tam jdete z vlastní vůle, nebo jestli jste pozváni na kontrolu. Což vedlo k tomu, že někteří, ani mi říká kolegové, začali to zneužívat tak, že třeba těm lidem nenapsali léky na 3 měsíce, ale jenom na měsíc, aby tam museli chodit každý měsíc a oni mohli splatit. Aby to teda velmi ubohé. Ale opravdu se to dělo. Bez legrace, tohle se dělo. Jo? Nebo když byl někdo opravdu hodně nemocný, běhal po x doktorech a často tak platil a platil a platil. Proto tam pojišťovna pak dala jakýsi strop, že když ten člověk za ty doplatky na léky a za ty regulační poplatky, protože oni to samozřejmě evidují, ví kolik ten člověk zaplatil, dostal, tak mu to refundovali. Jo? Což je ale třeba i v Německu, tam platíte nějaký procento ze svých ročních příjmů, můžete zaplatit na ty poplatky a zbytek vám pojišťovna vrátí, aby právě nebyly byti. Ale já když jsem se tehdy, když to vzniklo ty poplatky, já jsem si říkala, proč si tam nepozvali nějakého obvoďáka a nezeptali se, jak to chodí v té první linii, protože by jim každý řekl, ano, ať zaplatí, když se rozhodnou ke mně jít. Sami od sebe něco mají a chtějí. Ale pokud si já je pozvu, tak platit nebudou. Což bude pro mě motivace, abych je léčila efektivně, furt si je tam nezvala a snažila se je rychle uzdravit. Takže přijde paní Nováková, protože se jí blokly záda, sama od sebe, zaplatí. Přijde na dispenzarizační prohlídku s vysokým tlakem, neplatí nic, zapomene si něco, přijde si extra, zaplatí. Takže by ty lidi byli motivovaní s tím, že věděli by, že když ten doktor si je zve, tak si je nezve ze zištních důvodů, ale protože to je potřeba, ten doktor by nebyl motivován dělat zbyteční kontroly a současně by ten pacient měl nějaký jakoby malinkatý hrbolek na cestě, aby se rozmyslel, jestli mu za těch 50 korun tomu doktorovi stojí za to jít nebo ne. Jo? A takže jako jistý filtr by tam měl být udělán. Jo, určitě by se podle mě měla víc zaplatit pohotovost, protože ta je zneužívaná teda obrovsky, nebo aspoň byla, když jsem na ní ještě sloužívala, když vám může za víkend nebo za těch 24 hodin o víkendu přišlo klidně 60 lidí a to vás budili i v noci s blbostma, který by klidně vydrželi do pondělí a z těch 60 lidí možná tu pohotovost potřebovali 3. To nežertuju. 3 byli natolik nemocní, aby to nevydrželo do pondělí a nebylo to na záchranku. Tak ten pacient to nerozliší, protože se nevyznám v těch chorobách, jestli to je opravdu si tak akutní nebo ne. Nějaký iluze, když jsem se ptala, proč jdou v sobotu ve 2 v noci, nebo proč jdou v sobotu s něčím, co mají 4 dny, protože nemají čas sedět u doktora a chodit v práci. Takhle, aha. No, jako rekordmanka byla jedna slečna, tehdy ta pohotovost fungovala na poliklinice a začínala v 7 večer, když končili odpolední ordinace. Tam se ordinovalo od 7 nějak do 1 a od 1 do 7, prostě byly ty šichty a od 7 do 7 běžela pohotovost, aby byla jako non-stop péče. Takže já jsem sloužila ten všední den. Přišla jsem v 7 na tu pohotovost a v 8:30 nebo v 9 nakráčela nějaká mladá holčina, kecla si tam a já říkám, co vám je? Bolí mě v krku. Ptám se, jak dlouho? 3 hodiny. Tak jsem na ní zírala, v tom krku měla velký nic. Opravdu jsem se musela držet, abych jako nepoužila nějakou jako paži. A říkám jí, seberte se a vypadněte, zítra si běžte na obvod. Protože já jsem fakt vyhodila, jsem říkala, co, to jako, co myslíte vážně tohle? Víte si, prizice, abyste si kartonrovi, pokud vás to nepřijde. Jaký by ten důvod, proč tam ona přišla no, vlastně? Protože jako, si, jako rozežranost, že to řeknu lidově. Aha. Jo, prostě mě by to ani vůbec nenapadlo. Jako doktorovi bolí mě v krku, tak tam zajdu večer. Přišlo mi to úplně jako nehorázný tohleto. No, vidíte to. Nebo večer ráno tam nějaký otec dovlekl mladou dceru, to byla dospělá pohotovost, prostě holka tam sotva lezla. Dobře, zbudili mě, nebyla jsem v nejlepší náladě, holka měla nějakou virózu, měla ji, já nevím, od rána, nebo tu sobotu to vzniklo, někdy ráno. A měla teplotu a bylo venku fakt hnusně, takový to lezavo, že jo, takové ta lezavo mlhavo. A asi jak jsem nebyla zrovna v dobrý náladě, tak jsem si dovolila tomu pánovi říct, že teda, jestli na té dceři mu záleží, tak ji měl nechat v teplý posteli a nejí vláčet v noci na pohotovost, když notabene jako, že by to vydrželo do pondělí nebo něco, ona mě řval, že od toho tam přece jsem, já říkám ne, ve 3 ráno jsem tady pro žlučník, infarkt a podobně, ne pro rýmičku, ne pro virus, která vydrží do pondělí, nebo aspoň do rána.
Jo. Takže to je o tom, že když to bylo takzvaně zadarmo, jo, o tom to je. Lidi si mají pocit, že to je zadarmo. Říkám, není to zadarmo. Já tady nedostávám sponzora, já si svůj čin, že platím sama, že jo, všechny náklady. Takže to prostě, vy to zaplatíte z pojištění, ale pojištění platí jenom něco. Tak platí pojištění tohle, když to neplatí pojištění, chcete tu službu, musíte ji zaplatit, jako všude jinde. Ale jako to jsem se trošku dostala, nechci jako nikoho naprnout, ale fakt je, že s tou pohotovostí je to tady postavený, spíš, že ty lidi to neumí odhadnout. A tím, že to je, no teď se něco platí, ale 100 korun nebo kolik. Nevím, já na pohotovosti nebyl, takže to neřeknu. Ale paní doktorko, já bych s vámi rád pokračoval moc rád, protože těch otázek je nesmírná spousta, cokoliv řeknete, tak se mi v hlavě vynořuje stovky nebo desítky otázek minimálně, co bych se vás rád zeptal. Budu rád, když budeme moc pokračovat někdy příště, protože čas pro dnešní pořad už vypršel, máme téměř 120 minut, které nám uplynulo od začátku rozhovoru. Musíme to ukončit, bohužel, i když opravdu rád bych s vámi pokračoval, protože vy to umíte tak hezky podat, že tomu opravdu rozumí i laik v rámci složitých nějakých komplikovaných léčebných procesů a popisů ohledně bakterií a tak dále. Těch věcí ohledně očkování vakcíny je nesmírná spousta. Budu se těšit, pokud si pro nás uděláte čas třeba někdy příště, abychom pokračovali v naší debatě a dostali se třeba i k honu na vakcínu pro koronavirus, pro COVID-19, protože to je další docela zajímavá složitá kapitola, které se dnes hovoří velmi často. A budeme pokračovat třeba i na další témata. Paní doktorko, já vám moc děkuju, mějte se krásně a budu se těšit příště. Děkuju za pozvání, dobrou noc. Naším hostem na Svobodném vysílači byla doktorka Ludmila Eleková, která nám 2 hodiny předávala cenné, drahocenné zkušenosti ze své lékařské, bohaté lékařské praxe. Já se samozřejmě velmi těším na to, jak se s paní doktorkou setkáme i příště a budeme rozebírat a povídat si o dalších tématech ohledně očkování a nejenom toho. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte nejenom na stránkách Svobodného vysílače, případně z našeho podcastu, ale můžete zavídat rovněž na YouTube kanál youtube.com/c/radio-sv-studio. Tapin Radio. Tady prosím klikněte na tlačítko na pravé horní části obrazovky s nápisem odebírat, tak abyste se stali členy tohoto kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače. Nezmeškali jste tak žádný z následujících pořadů, nejenom s paní Ktorkou, ale i s jinými hosty, kteří u nás vystupují, kteří k nám přijdou, které pozveme a kteří nám povídají o zásadních a důležitých tématech naší společnosti z různých vědních i třeba politických témat. To by bylo všechno, od mikrofonu vás zdraví Vítek, já vás zdravím, přeju vám krásný večer, příjemný poslech dalších pořadů Svobodného vysílače, no a příště se s vámi těším opět na slyšenou při poslechu dalších zajímavých pořadů. Hezký večer. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.